hub. Tak asi začneme. Dobrý den, já bych vás tady chtěl přivítat. Venuši ve Špehovce. Na takový akci, která z pohledu pirátské strany má docela tradici. My říkáme Pirate Corps, protože to pořádáme za Piráty a historicky jsme dělali různý Pirate Cony. Můj nejoblíbenější byl úplně na začátku a snad dokonce náš první, který jsme dělali někde před 8 nebo 9 lety v Ústí nad Labem, kde to bylo asi v 5 podnikách, velká asi největší pirátská akce v té době, kdy někde byly lidský práva, jinde se pojednala problematika bydlení, svoboda slova, svoboda na internetu. A jsou to takové místa setkání, kde se snažíme my jako politici nebo někteří z Pirátů, budoucí jak jiní politici a veřejnost, a odborná veřejnost, pobavit se o nějakých problémech, které můžeme společně řešit, třeba nasát nějaké nové informace a znalosti a hlavně se nějakým způsobem i propojovat na základě nějakých společných cílů, které nám pak pomáhají ty změny buď v rámci nějaké politické práce nebo potom v reálném životě, protože řada z nás i z vás je angažovaná v nějaké oblasti, která se dá nazvat kultura nebo rozvoj informační vzdělanostní společnosti. Jsme třeba před rokem měli suprovit mobilní Pirate Corps v Ostravě, který se týká tématu životní prostředí, kde třeba součástí byl výlet takzvaná Toxic Tour autobusem na ty největší ekologické katastrofy v ostravském regionu. Měli jsme Pirate Corps na téma vzdělávání. Furt se něco děje. A my jsme jako pirátské lidi říkali, ne jako politické lidi, ale tak nějak jsme si řekli, že jsme i nějaký kulturně společenský lidi, takže do toho našeho portfolia zařazujeme i při pořádání akcí, kterým říkáme vyhození a snažíme se v podstatě dělat kromě té politiky taky věci, které mají přesah směrem k nějaký občanské společnosti, protože z ní jsme vzešli a v roce tak nějak počítáme, že do ní patříme. A já jsem velmi rád, že jste přišel dneska sem na Pirate.com, který si za téma kulturu. My jsme aktivní v oblasti kultury a vzdělávání. Jakým si krátem tady té akce dneska je poslankyně za Středočeský kraj Lenka Kozlová se svým týmem, ale je tady třeba Janka Němec, kurátor Bohonem z Ostravy. Jsou tady od nás vědecký pracovníci, David Wagner, člověk, který se věnuje kultuře jak v rámci tisku a nakladatelství, tak třeba je autorní kampaní, která teď běžela ohledně nových směrnic EU, pochopení v Evropské unii. A my jsme ten dnešek pojali tak, že tady máme dvě stage. Jestli máte tušku a máte ten program, tak jako byste začali 10 minut později, tak když si ke kritiku tomu čističku připíšete 10 minut a až skončí první dvou, tak další pět, tak si na průběhu toho dostaneme do nějakého rozumného tempa. Takže ty časy nejsou závazný. První tady bude vystupovat David Wagner na téma Evropa a copyright. To je solo akce, jak bude on skončit, tak už vedle paralelně poběží další workshopy. My jsme to koncipovali tak, že vždycky někdo to nás nebo nějaký host krátce uvede to téma, bude mít nějakou přednášku, po případě prezentaci, a bych byl rád, kdybyste si třeba dělali poznámky, nejsme žádní dogmatici, vždycky pracujeme s tím, jen s počtem informací a na základě nějakého konceptu, který vítalo dolů máme, díky tomu se nám daří i třeba v té politice, já věřím, že se nám to daří, neustále se jako vzdělávat a posouvat věci, které vám přišly jasný, když jste neměli data nebo když jste neměli vazbu na praxi, třeba výkonu nějakého povolání, když přijalo pozvání, je řada šéfů, třeba galerii, tak tyhle ty informace pro nás jako spolupráce v budoucnu, třeba při konstrukci nějakého nového zákona o muzeích nebo při nějaké, řekněme, kodifikaci autorského zákona jsou pro nás strašně přínosné, takže si určitě pište poznámky, které se a já budu rád, když tady v průběhu těch jednotlivých přednášek nebo potom na baru, kde se můžete osvěžit, tam kámo všechno, tak povedeme nějaký dialog a ten
dnešek, když to jenom vlastně odpohlíme, který oficiálně končí ještě dál, když se tady potom fabi ještě dál, tak když bude takový hezký začátek, třeba nějaký spolupráce. Nebojte se nám vědět, tak pokud si myslíte, že něco děláme špatně, a já vám přeju, abyste si ten dnešní den užili. Jenom ještě tady pár organizačních věcí, jestli potřebujete, něco si dohledávat. Tady v tom sále je Wi-Fi, venuše, pomočka, sál. Je to tam na zdi, to napsané na dveří. Heslo je venuse, venuse, vždycky velký V. Dvakrát venuše za sebou na baru. Je zase Wi-Fi, venuše, pomočítko, Wi-Fi. Co? Bar? Ne? Je to tam taky na dveří, že můžete se připojit na Wi-Fi, že byste si přišel třeba něco dohledat, mi hodně uvěřit. A já bych to už zahájil tak jenom rychle tady na velké scéně, jak se to vlastně nazvali, bude teď přednáška Evropa a Copyright, to byl David Wagner, zakladatel kampaně Zachraňte internet, jinak pořadatel LARPu s politickou tématikou. Pak bude následovat otázky památkového zákona, máme tady Lukáše Černohorského z Ostravy, poslance za Moravskoslezský kraj. Ve 13.30 budou muzea a galerie, velký paní Čertle, ředitel vlastně do muzea Veslané, a ve 3 hodiny bude téma digitalizace, Ondra Profán, bývalý opoziční pražský zastupitel, jinak poslanec za Piráty, za Prahu. A na malé scéně bude otázka archivů, to bude Daniel Doležel, ředitel státní vlastně v Praze, pak bude Lidie Franka Bartošová, zastupitel tady z Prahy 2, jinak Mělovice, Pirátka, 15.00 bude otevřena palba, takový Hyde Park, zatím sedí, tam se může taky nahlásit, přihlásila paní Alice Štefančíková, to je ředitelka galerie Benedikta Reina Loune, pak takový infantil byl český kultury a aktivismu v Praze, můj je Google, a tady budu chtěl nějak dál se asi povídat, bude hudební nás dobrovolí v nějakých pauzách, Selektor Bondry, člověk, který s náma pověl kampaně, a je to takový DJ, reggae, hip-hop, náš kamarád. A já vám přeju, aby to dneska pro vás bylo přínosné informačně, a aby třeba dneska začala nějaká spolupráce, která do budoucna pomůže změnit stav nejen v oblasti muzeí, ale i knihov informačních institucí, protože to si budeme povídat z mého pohledu, já jsem vystudoval knihovník jeden stav tristý, a pokud má být nějaký společenský změně, tak to není změna politická, i kultuře a vzdělání, je to krok, který nám může dopomoct v kvalitativní změně života v České republice, tak to aspoň rozumím. Já věřím, že lidi, kteří tady dnes budou přednášet, že budou si myslí aspoň toho něco podobného. Davide, já teď tam poprosím, a už se budeme vysvětlávat, a budeme se vysvětlávat. Dobré poledne. Funguje ten mikrofon takhle? Jo, já hodně navrát mikrofon, se povolám, musím to dokázat hezky. Bych vás chtěl pozdravit a první si nastavíme trošku, co nás čeká. Úplně na začátek vám zkusím vysvětlit, kdo jsem a z jakého pohledu budu říkat ty věci. Potom si projedeme takový 3 zásadní pohledy, jak můžeme vnímat to, co dělá Evropská unie v kultuře a proč to dělá, co se tam děje. A nakonec si probereme to nejdůležitější, a to je to, proč se to všechno pokazí a dopadne to špatně. Což je vždycky takový naděje pro ně začátek, že? Tak. Kdo jsem? Ten záznam je tam poměrně přehledný. Mám nějaký historický vzdělání, nějaký pedagogický vzdělání, napsal jsem nějaký hry a potkávám se běžně i s takovou tou opravdu kulturou na nejmenší úrovni. Což znamená, že taky pravidelně někde nosím ty lavice a nakládám bedny a taky zase jim vyplňuji ty modelové rozpočty a doufám, že to nějak chladne. Zároveň tam momentálně poslední 2 roky pracuju pro pirátské poslance, říkám jim nějaký názory a přesně dělám to třeba a tak, to se ještě nestalo do hlavy. A moje další zásadní odbornost je, že mám 3 jména, musím David Kraniček, Wagner, Občance, čímž jsem člověk, myslím, výrazně kulturní. Budu se držet mnohem víc těch jako obecných věcí a trendů, než se dostávat do konkrétních jako záznamů.
Já se vlastně nechci moc bavit o tom, a v tomhle konkrétním programu bylo vypsáno tolik a tolik milionů, nebo nebylo vypsáno tolik a tolik milionů, protože si myslím, že pro ten záběr toho povídání tady je to úplně zbytečný. Jo, nebudeme se na tom úplně tak. Můžeme se o tom povídat potom, ale tak. Tak, tady ve 3 ráno někde vsi za Terezínem mám rozběžnou dodávku na benzíně a jsem smutný a dělám kulturu, takže to tam je. Tak, teď jak to vnímá ta Evropa. První kapitola je kultura jako průmysl. To je z pohledu Evropské unie to, kam jde ve skutečnosti zdaleka největší pozornost. A když mluvím o kultuře jako průmyslu, tak tak vnímám všechny ty, v Česku ten pojem není úplně začetej, ale creative industries. To znamená, jak ten filmový, tak ten nahrávací, tak svým způsobem i literaturu, byť tam se to občas trochu výrazně láme. Abychom si řekli, jak ta Evropa si v tom stojí, přes všechnu tu podporu, tak si ukážeme takový slepý graf. Tak, má někdo tip, čeho by to mohl být graf, když jsme u těch Evropy, když jsme u té kultury jako průmyslu? Prosím? Ne. Fialový jsou filmy, ale je to pas, protože všechno jsou filmy. Tohle je jednoduchý grafik toho, na který filmy po vší veřejné podpoře, ať už přímý jako penězma, nebo nepřímý různýma zvýhodněníma, chodí Evropani do kina. A to fialový je Amerika. To zelený je ostatní a to modrý jsou evropský filmy. Dalo by se teda říct, že tím počtem diváků je evropský filmový průmysl vlastně jako velmi takový připouklý selhání. Myslím si, že to tady není jenom jako v počtu návštěvníků, ale ten poměr tam poměrně zajímavý. Tak, ale, bychom si řekli něco hezkýho, ten evropský kulturní průmysl, pokud ho přijmeme jako že to je pozitivní hodnota, tak na tom není jako celé vůbec špatně. Ty filmy prohrávají, jak jsme si řekli, ale většinou mají nějakou hodnotu a jednou za další roky nějaké jako prorazí a nazbírá jako i ty diváky. Byť tam těch peněz je opravdu jako neuměrně hodně smysl. Každopádně evropský hudební průmysl, tak do nějakého roku 2016 stále padaly ty zisky a ta udržitelnost s asi. Od roku 2016 to stále roste někam nahoru. S tím, že tam ty podpory jsou většinou nepřímý a k tomu se dneska ještě výrazně dostane. Co je pro nás jako Česko zajímavé a kde je velká příležitost, tak je stále Amerika rostoucí videoherní průmysl. V tom Evropa má ve skutečnosti oproti Americe i zbytku poměrně vyrovnaný šance a Česko by se dalo v klidu zařadit do takový top 5 těch evropských států, který něco dělají. Zároveň už ty české firmy poměrně úspěšně čerpají a naučili se v tom chodit, byť je tam ještě velký prostor k růstu. Co je problém, a které nejsou často ani ty přímý peníze, které nejsou úplně velký, ale je to to, že v Evropě máme úplně hyperaktivní vydavatelskou a obdobní lobby, která řeší jednotlivý zákony. Typicky, když se podíváte na vyjednávání té poslední krizové směrnice a projedete si záznamy Evropské komise, kolik bylo jakých lobbystických schůzek, tak je Google jako největší světový gigant, který by měl být teoreticky proti té směrnici, sedmý s nějakýma, myslím, 23 a nad ním jsou ještě jako další a další asociace a celkově si tam ocenujete hlavně zástupce nahrávacího průmyslu. A podobně to platí u většiny těch zákonů. Ta lobby je tam silná a prosazuje postupně další a další věci. Myslím si, že neuměrně jí moje pohledu na realizaci. Tak, a jako upustíme kulturu jako průmysl, a půjdeme k něčemu hezkým, a to je kultura jako služba veřejnosti. Tady si můžeme shrnout, co pro nás dělá ta Evropa jako nebo Evropská unie velmi snadno. Pokud vám někdo říká, že Evropská unie by u nás měla zachránit systémový financování kultury, tak myslím, že spíš cíleně lže. Momentálně z toho rozpočtu je velmi malá část peněz Evropské unie, a to číslo bude už dál jenom dolů. Financování kultury je totiž pro Evropská unie jako celek přichází víc a víc na jiné financování. Nebavíme se o přímých dotacích, bavíme se o žádově víc o zálohách, investicích, půjčkách a tak dále a tak dále. A to jsou typy financování, které jsou pro většinu kultury, ale obzvlášť pro nějaký
kulturní instituce, který potřebujete provozovat dlouhodobě, naprosto nemožný. Nemůžete prostě provozovat obecní knihovnu tak, že si na ní vezmete dluh a čekáte, že se za 10 let stane jako výdělečnou. To se prostě nestane. Přesto teda v těch plánech občas se i zástupci ministerstva tváří, že evropské peníze tam nějak závěrečně přikapou. Nemyslím si, že odkud a proč. Znamená to, že my, jestli chceme ty dlouhodobě udržitelný a funkční instituce, tak se na ně musíme zaměřit jako stát. Což je i model, který kopírují všechny ostatní státy Evropské unie, bude chtít být funkční. A myslím si, že nemáme moc jinou šanci tady. Evropská unie tady dělá prima konkrétní projekty a je třeba velmi dobrá v tom nastartovat nějaký odvětví nebo podporovat vyloženě drobnou kulturu, která pak může se nabalovat a vyrůst přes různý regionální peníze. Taky jsou tam dobré různé věci na pomezí, kde chcete třeba udělat sociální podnik, který zároveň má nějakou kulturní funkci. Ale pro třeba právě ty knihovny nebo pro divadla, tudy byla jako nejde ani nebude. Pokud je to zásadně odmění. V Evropě je ale modní ještě jedno jako zásadně odlišný účel kultury. A to je, že jsou tady dvě radikálně jiné jako myšlenky, co by to mělo být, ale je tady představa kultury jako takového štítu, který Evropu ochrání před nějakým druhým hrozem. Ty podoby jsou dvě. Jedna z nich je představa nějaký celkový rezilience obyvatelstva. Ta se provoduje v tom, že tady myšlenka, že je pro vás i bezpečnostně, i pro nějaké uživení vlastně hodně dobrý, když to obyvatelstvo je vzdělaný, když nějak kriticky myslí, když se občansky zapojuje a když máte v tom státě silný nestátní neziskový sektor, který dělá věci a je dost často skoro jedno co konkrétní. Některé interní mechanismy Evropské unie tomu tady přímo vedou, že jsou asi jako nejprofáklejší, kde na nezprosím samozřejmě, a patří sem podle mýho názoru i kultura ve všech podobách. Prostě pokud chcete posouvat lidi k nějakým hodnotám a přemýšlení o nich, což asi v tom případě chceme, aby kumulovali něčemu, tak je jakákoliv kultura fajn. Druhý směr, který je taky velmi přítomný, a střetávají se často i v jednom místě, typicky v jednom dokumentu o tom, jak má vypadat vzdělávání a tak dále, je pocit nějaký deklarace od hodnot. Je to pocit, když my jako jasně řekneme a politicky stanovíme, typicky máme židovsko-křesťanské kořeny a není to jinak. Nebo v naší kultuře by mělo být něco zákonně naprosto jako nepřístupné. Nebo musíme se preventivně vymezovat. A tak dále, a tak dále. Tak se stane jako něco dobrýho a tím se těm negativním vlivům jako nějak vyhnete. Vnímám to spíš teda jako takovou jako návrhu na voliče než cokoliv, ale děje se to poměrně hodně. Ty věci se střetávají třeba v tom, že pak máte na výboru budoucí další politicky, jsme oni měli nový dokument o tom, jak má probíhat občanské vzdělávání ve školách nebo i mimo ně. A tam na jednom místě vám jako říká ten dokument po návrzích jedné skupiny europoslanců, nebo komise taky, že tady chceme, aby si ty lidi naučili kriticky myslet, aby porovnávali různé zdroje, aby si neházeli na jako jeden nějaký pravý informací, aby třeba dokázali zpochybňovat i vlastní školu. Jo, aby byli trochu rezilientní proti vlastnímu státu, dokázali třeba říct, to, co nám říkají ve škole, má asi nějaký jako historický úvody a možná to není úplně docela pravda, zjistím si víc. A v tom svém dokumentu se pak o dva body později dočtete, že ty občany taky musí si zároveň úplně zásadně uvědomit, že jsou pokračovatelé židovsko, křesťansko, antické, humanistické, v Česku jsme chtěli dodat ještě rusické a ještě několik dalších věcí, kultury a že pokud se to jako neuvědomí, tak nikdy tu Evropu jako neuchráníme před něčím. A to nejsou jako dva posty, které jsou slučitelné, samozřejmě. Tak. Tohle to taky Evropský parlament podle mě poměrně často dělá tím, jak funguje jeho jako propagační mašina. A ta velká koalice Evropského parlamentu, lidovců a socialistů je tam poměrně pevná a zároveň se probíhá v těch institucích. Třeba před schvalováním směrnice jako klíčového pirátského tématu, takže to sledovali poměrně hodně, tak je obrovské množství videí, který už třeba měsíc nebo dva před klíčovým hlasováním vám říkali, proč přijetí toho dokumentu bude super, že Evropská unie tím dělá jenom dobro a že není na místě to zpochybňovat, protože jinak ubližujete těm umělcům třeba.
což je přístup, který podle mě není úplně jako přijatelný. Prosím? Jo, ale ty nedělá Evropský parlament. A zatímco je podle mě úplně v pohodě, když jako máme různé nátlakové skupiny a politické strany, a pokud ten volič může porovnat, jako, kde je ta pravda, tak si myslím, že velmi není v pohodě, když ta instituce, ve které se hlasuje, už před hlasováním říká, tohle je dobrý, tohle je špatný. Protože ona má jiný typ autority. To si myslím, že je úplně něco jiného. Jo, to si třeba myslím, že je specificky český jako postup, ale myslím, že to je trochu mimo běžný jako k tomu základnímu problému. A že hlavně ten parlament k tomu jako nepřispívá potom. Každopádně. V tomhle sporu mezi dvěma základníma směrama, kudy jako jít v té kultuře jako nějaký důležitý bezpečnostní lomeno vzdělávací funkci, si myslím, že je poměrně jako jasný, který bychom se jako Piráti měli zvolit. Protože jasně je vytvořený liberální a posouvá jednotlivce a zavádí tu otevřenou vzdělanou společnost a druhý podle mě spíš vede k nějakým dokumentům, který úplně nemůžeme mít. Každopádně, teď k tomu, proč se to všechno pokazí. My jsme měli na stole jednu zásadní příležitost, jak udělat Evropské unie výraznýho lídra v tom, jak je pojatý internet a obchod na něj. Jednotný digitální trh je stále ještě jako na stole, ale to bude výrazně omezený. A je to koncept, který si myslím, že měl šanci nejenom nám výrazně usnadnit život jako občanům Evropské unie, což je fajn, ale hlavně silně zavést evropský koncept internetu. Spolu typicky v GDPR je to koncept, který není jako americká totální neregulovaná, dělejte si cokoliv, sbírejte si jakýkoliv data, něco se stane. Není to ani autoritářský, vypneme vám velkou část věcí. Je to taková střední cesta, která pro mě jako zničí. Bohužel, v té směrnici byly dva problematické články. Zatímco v článku 11 se povedlo nějakým způsobem vyškrtat ty úplně nejhorší části, ochránit dependent, která tam poměrně hodně víme. Takže myslím, že v důsledku by článek 11 má potenciál ublížit spíš těm vydavatelům, ale uvidí se a na konkrétního občana možná nedopadne nějak extra tvrdě, tak článek 13 je výrazně komplikovanější problém. A my si krátce řekneme proč. Není to totiž jenom kvůli Apple filtru. Za první. Ten článek předpokládá, stále předpokládá, jako už je úprava, vaší povinnost kontaktovat držitele práv. Což jako znamená, že pokud zároveň jako byste neměli používat ty kolektivní správce, tak pokud se chci ujistit, že to je správně, tak jednám s Evropě jenom s přibližným milionem právnických osob, který musím oslovit. Což není úplně dobrý začátek, který je to dobře vyvinutá pozice. Za druhý, ta technologická aplikace je tady extrémní problém. Konec konců je to hodně vidět na obratu třeba německých europoslanců, který slibovali ještě minulý týden, ne, za žádnou cenu se nestanou jako upload filtry, to je nesmysl, bude výjimka, nebo prostě nebudeme dělat. Ve čtvrtek komisař Oettinger zdůraznil, že upload filtry prostě být musí a německá reakce byla většinou jako, no tak co už, no, tak budou. Technologicky je to problém proto, že udělat dobrý upload filtr momentálně umí jenom jeden hráč na trhu. A je to Google, kterýmu má ta směrnice hrozně podrazit nohy. Výsledek bude nejspíše, že pokud se ve Francii a Německu přijmou ty transpozice, které stále počítají s filtrama, což se skoro určitě stane, tak Google bude jediný schopný to vyrobit, bude svoje řešení buď to dál licencovat, anebo ty další hráči na trhu prostě poodpadají, protože nesplní požadavky. Ve chvíli, kdy jste odpovědný za všechno, co se tam hraje, tak samozřejmě ta chvíli, kdy se tam hraje něco, co jako tam být nemá,
někdo vám zemřel, to dostáváte do právního sporu a žijete v nějaký právní jistotě velmi nízká. To řešení samozřejmě nemusí být jenom to, že ty firmy všichni řeknou, no tak jsme prohráli a skončí. Těch řešení je víc, typicky provozovat to jako v jiném státě a typicky naučit občany Evropy, aby chodili na internet přes VPN, což si myslím, že je strašně špatný postup. Zároveň to obrácení toho principu, že najednou je za to odpovědná kompletně platforma, bez jakýkoliv výjimky, ale vlastně stále ještě jako i při tom schvalování si nevědělo, jak si to udělat. A kromě těch filtrů máme nějakýkoliv řešení. Znamená, že ta situace je strašně nerovná. Stagnace do růstu přijde asi skoro jistě, protože jenom ty lidi dokáže naprogramovat vlastní. A ta výjimka pro malý je velmi omezená ne tím rozsahem a tím obratem, tam by se dalo dojít poměrně snadno, ale tím, že to je pro platformy mladší 3 let. To znamená, že i pokud máte celkem náhodný forum, nebo jako malou službu typu vyměňujeme se tady kuchařky a něco se stane, tak pokud přesáhnete 3 roky, tak najednou už tu povinnost udělat všechno pro to, abyste tam neměli ilegální obsah, se na vás stahuje. A jak se bude vykládat ta povinnost, tak nejspíš vezme prostě dostupný industry standard, to znamená filtr od někoho, kdo licencuje, pokud ho nemáte, máte smlouvu. Tak, co u té 13. mě tady ještě frustruje jedna věc, a to velmi, a to je to, že něco u té 11. se myslím povedlo dojít aspoň nějakým kompromisům. A jak ta občanská společnost, tak ty politici nakonec uhráli nějaké jako věci, které si myslím, že jsou furt spíš špatný, ale dávají vlastně smysl. Tak ta 13. se od posledního roku spíš jenom jako zpřísňovala a zhoršovala. Julie redaktorka řekla, že tenhle článek je nejenom jako špatný, ale hlavně zničí politické naděje celé generace. Myslím, že to jsou trošku silné slova, ale podle těch prvních reakcí to vypadá, že to možná aspoň části generace určitě. Tak, co s tím my můžeme dělat? Za prvý, dobrá národní transpozice může reálně ty věci výrazně zlehčit. Spíš jako pro české firmy, protože samozřejmě nadnárodní větší věci se budou v evropském prostoru orientovat podle nejspíš německého a francouzského práva a to podle toho nejtvrdší, aby prostě vyhověli na jednou co nejvíc standardů. Myšlenka, že by jako Twitch, Google, Amazon nebo kdokoliv tady najednou zavedli jako různý standardy pro 27 evropských zemí, je naprosto nemožná. Vyberou si jeden přijatelně tvrdý a maximálně, pokud by třeba nějaká malá země měla ještě tvrdší věci, tak tam třeba omezí přístup, to si asi dobře představit. Za druhý, ty nápady na dobrou transpozici jsou typicky to, že definujete, jak je dlouhý výstřižek u 11, anebo u 13, přesná definice toho, co je nejvyšší možná snaha k tomu, aby tam nebyl nahrán ilegální obsah, se dá zvládnout, myslím, když se dobře naformuluje, poměrně přijatelný pro obě strany. Druhá věc je ke zvážení, jestli by naší prioritou Europarlamentu neměla být revize tohoto dokumentu. Kdo sledoval to hlasování zblízka, tak ví, že těch hlasů pro pozměňováky chybělo 5, s tím, že dokonce o den později si vzpomnělo dalších 10 lidí, že ty pozměňováky jakože chce, byť to už se neučítá, že jo? Zahrám. A myslím si, že vůle k tomu udělat s tom druhým úpravy tam bude poměrně velká. Za třetí, ano, měli bychom udělat nějakou komplexní reformu copyrightu na půdě Evropské unie, s tím, že to je ale úkol, který myslím velmi přesahuje časový rámec, do kterého nás ta směrnice nepříliš dosáhne. Potom nás zbývá plakat a modlit se, protože bohužel z pozice té menší země naše cíla lobovat třeba německý nebo francouzský politiky, případně možná ještě britský, protože to dopadne, je poměrně dost malá. Co na tom asi věc taková, která je v pozadí, je to, že ty různý přístupy, různý národní implementace a různý přístupy třeba jenom k 11. rozvíjí jednu zásadní věc, a to je ten koncept toho, že ten digitální trh bude jednotný, protože nebude. Ty výjimky třeba, ty změny nebudou pochopitelné pro běžného uživatele, často budou na ty jako detailnější úrovni,
ale ta šance na to, aby ten trh byl bez hranic, úplně stejný a mohli si v klidu nakupovat stejný zboží digitální jako Brit, kdykoliv vlastně jiný podmínek, jako Francouze, ale tam byl vlastně nějaký fixovaný pomocem, jsme asi propásli. Kdyby tam byly nějaké kompromisní věci, kdyby se nám třeba nelíbily, kdyby se s tím mělo pracovat, ale do 13. prostě úplně jde v extrémě. Takže končíme na smutnou notu. Nemyslím si, že existují jednoduchá řešení tady a jediné, co zbývá, je další legislativu podobného typu důkladně sledovat. Ten mimochodem dobře vidět, když se podíváte na statistiky právě jak probíhají lobbystické schůzky, tak u té směrnice ode dne 1 se neustále scházeli právě jako zástupci nahrávacího průmyslu, vydavatelství a je to úplně legitimní, že oni prosazují svůj zájem. Ale všechny technologické firmy, ale i občani a akademici začali sypat jakýkoliv tlak až poslední v podstatě rok a kousek. A ta intenzita schůzek narůstala typicky až v zimě, kdy jim tak nějak došlo, že vážně by to mohlo poškodit. Proto prostě do té doby nenapadlo. A to si myslím, že hlavně ze strany občanské společnosti je trochu škoda, protože pak to skončilo ve velmi nešťastném momentu, kdy z jedné strany lítalo, vy chcete zásadně cenzurovat internet, kde slovo cenzura je vážně asi poměrně jako zbytečně tvrdý, ale z druhé strany to obvinění, vy jste všichni placení jako Google a ty demonstranti na té akci berou 450 euro, což jako na ferovku vypálí německý europoslanec, že tak jako je, tak se mi zdá jako naprosto zásadní povrdání jako těma 100 000 lidma, který se v Německu přišel a řekl, že ne. Tak, ale dost už ke směrnici a ukončili jsme takový malý výlet do toho, co si myslím, že jsou zásadní trendy v tom, jak Evropská unie má kulturu. Máme teď nějaký prostor si o tom povídat krátkej, asi, nebo ne? A tak dík. Já tady zapnu mikrofon, protože my máme i přenosy, takže jestli teď máte k tomu nějaký dotazy, já budu mít s mikrofonem. Ondra se ptá. Padlo to v té směrnici, ještě svý rámec, aby se nám přiblížit, že dá se to důležitý si ujasnit tuto věc. Tak, jsou tam v podstatě dvě hranice. Jedna je, že je pevně dáno, že máme povinnost do 2 let ji implementovat. Druhá věc je ta, že už teď se právě teda integrovali další, jasně vyjadřují, že by se mělo tlačit na to, aby se dostalo co nejrychleji, mimo jiné i proto, což mi to taky trochu bizarní, aby se co nejdřív jako vyřešili a vyhladili ty praktické implementační problémy. Myslím na druhou stranu, že my v Česku budeme mít opačný problém a stejně jako u GDPR se trošku bojím, že prostě nestihneme implementovat. A myslím si, že u toho už jsme ve sněmovně byli a ten pohled na to byl úplně strašlivý. A tady tohle nesmíme implementovat u GDPR, to znamená zásadní zatížení a vůbec zbytečný pro školy a spoustu dalších institucí, kde mimochodem je obrovský biznis, naučíme vás GDPR, kde pak je právě úplný nesmysl. Tady u toho bych se obával ještě jako zásadní horších následků. Prostě dovedu si představit jako další a další společnosti, kteří budou chodit a říkat, my vás naučíme legálně provozovat váš e-shop, prostě třeba. A tím, že zákonodárci si budou úplně schopni připravit jako funkční transpozici a neodolají tomu pokušení narvat tam 10 000 goldplatingových prostě dalších výjimek, kterýma to jakože vylepší a bude to jako lepší, což je úplně největší super zpět českého parlamentu či evropským zákonům, tak se bude spíš toho no, trošku přijím. A bude to hlavně dělat ještě TSM parlament, že zcela bych, takže to bude takový zábavný boj do konce. Děkuji, byl pro závrat. Já zkusím rychlý otázky a odpustit, co mi to půjde. Jumé věda ještě nějak apelovala, že je nějaký teoretická možnost, že to jsou německá vláda je za to už jeho kontrolovat. Že odstoupí od nějakého hodě jako německá vláda. Ano, je jako momentálně velmi teoretická možnost, že německá vláda, kdyby přišla a řekla vlastně ne a všechno je jinak, tak by se to asi dalo stáhnout. Ale upřímně, stejně jako tu ten mimo jiné Zdechovského, ale dalších europoslanců návrh, započítejte tam ty lidi, kteří se rozmysleli, tak považuji za jako spíš jako fantazii.
Jo, jako, kdyby se to stalo, tak by samozřejmě dneska vláda udělala něco hrozně hezkýho, ale zároveň bych chápal i ten argument potom, jak si příznivců té směrnice, že té právní nejistoty je tam poměrně hodně najednou. A to je asi jako ten problém. Ale stejný pozice je teda nějaký teoretický názor na českou vládu? Jo, česká vláda se obávám, že tam úplně nemá už jako moc co říct. A hlavně česká vláda teda konkrétně, a to si myslím, že je podstatný teda ještě si jako vyjasnit, český europoslanci, ať už to bylo tím, že jsme jako hodně psali a volali, nebo to bylo tím, že jsou poměrně rozumní, já nedokážu jako rozlišit, tak prostě na každého politické úvaze. A ten nátlak, která byl u nás opravdu celkem extrémnější, tak hlasovali kromě dvou proti nebo se zdrželi. Jo, ten jako názor je tam úplně jasný a ta česká reprezentace, včetně těch vládních stran, byla buď to proti, nebo se tak nějak naticho zdržela. Naopak česká vláda se k tomu buď to nevyjadřuje, nebo to tlačí a jede dál a dál. A to si myslím, že to je jako disparita. I u stejných stran je doklad toho, že tam něco prostě hrozně nefunguje. A mimochodem je to také třeba doklad toho, co bych byl hrozně rád, kdyby se nám jako nepovedlo, aby se naši evropský politici jako zdáhli úplně těm českým. To by bylo takový důvod. A poslední otázka, jaká je teoretická možnost, že po novém složení Evropského parlamentu se ta směrnice znova jako třeba osvědčí? Myslím si, že není ta šance nějak zásadně, jako, nebudu říkat 82%, počítal jsem to je jako takový hloupý. Ten další parlament momentálně nikdo moc neví, jak se složí, to bude extrémně chaotický. A ještě teď tam v podstatě lítají poměrně velký skupiny poslanců mezi frakcemi. Zároveň, co by pro nás mohlo být zajímavé, je to, že ty naše hlasy, naše x europoslanců je prostě pro ty frakce poměrně důležitý. A je více do frakcí, které na to mají na směrnici buď negativní, nebo asi bychom mohli být spíše proti tomu názoru. Takže pokud bychom se potkali s dobrou frakcí, tak ta šance tlačit na to, i pak jako přeskumy se a tak dále, aby se to změnilo, není úplně nulová. Navíc nejspíš tam přijde nějaká další navazující legislativa a řešení a tam už je třeba prostor, jako kdyby něco dělat poměrně velký. Typicky se třeba trochu mluví o tom, že by jako asi vážně mělo přijít po nějaký době zkoušení, jak si celoevropské ujasnění, co ty konkrétní věci znamenají. Dobře, ty formulace teď jsou opravdu tak umluví, že i těm příznivcům často nevyhovují. Na druhou stranu, to asi nemá se rozebírat. Pro ně to bylo stále tak dostatečný a to asi je nutné politicky respektovat. Tak je ještě dále jednu otázku, nebo je z publika. Hlásí se ještě někdo, co chce něco zeptat na této věci? Dobrá, tak Davide, děkujeme za vystoupení. Samozřejmě tam kontaktní, když tak na Davida Wagnera má i na internetu, má vysvětlit nějaký předpoklad. Takže kdybyste chtěli se obracet na věci týkající se této směrnice, jsme otevřeli k diskuzi a určitě se toho můžeme vrátit i potom, když tady budeme poskočit dnešního paní v koru. Třeba ještě by se dávat a diskutovat věci v kavárně. Tak a teď se nastává ten moment, kdy se nám rozdvojí ten program. Další tady na té hlavní stage bude Lukáš Černohorský z Ostravy na téma památkový zákon. A na malé scéně, to je tady vedle, kdy se to nám projít, ale my to budou zvukově odděleno, tak na tu scénu se obchází kolem váma do zadu za takové červené závěsy, tak tam bude David Doležal, ředitel státního vlastního archivu v Praze, na téma archivy. Takže kdo koho zajímají archivy v České republice, tak se to musí celá být. A já dávám slovo Lukášovi a budeme pokračovat dál v programu. Takže dobrý den, jmenuji se tady Lukáš Černohorský a mám v tuto chvíli na starost památkovou péči. Je to teda po městcí Lenky Kozlové, která se ujala toho, že to tady dneska pořádá. Jak již bylo zmíněno, jsem tady z Moravskoslezského kraje, v rámci kterého i přesto, že jsme, jak se říká, krajinice průmyslový, tak máme tam několik docela cených historických památek. Poprvé jsem se
zapojil pro boje zachování informátky. Bylo to za textilní Ostravici. Viděli byste jít ten právě financí, kdybyste měli to plátno celé. Ale tady možná upozorním. Piráti celkově se na území republiky zapojovali do záchrany informátek. Jeden Němec tady pro vás připravil částečně výstavu, ve které se popisuje historie těch jednotlivých budov, tak když tak bude nějak volný, tak určitě tady na mapu máte možnost se na ně podívat. Jsou tam samozřejmě jak zástupci Ostravy, tak i zástupci samozřejmě zde z Prahy. Jedna z prvních tedy budov, kterých jsem se začal zabývat, je tady Ostravice textilie. Zde se můžete na obrázku podívat, jak majitel, který měl vlastně dvě ze tří budov, které byly prohlášeny za památky, tak během několika let velice jednoduše dokázal zajistit, že nemovitosti začaly velmi výrazně chátrat. I přesto, že vlastně magistrát města se vstoupil postupně, nejprve Lahonce pak začal teda víc tlačit, aby docházelo k zjednání nápravy, tak se to ne zcela povedlo. Jedním z velkých problémů bylo právě nedostatečně ošetřené náležitosti památkové v zákoně. A v tuto chvíli ten impuls, proč jsme se začali dobývat památkovým zákonem, bylo to, že se začala připravovat tady kodifikace stavebního práva. Jedná se o věc, která samozřejmě velmi dobře souvisí, ať už to s památkami, případně s liniovými stavbami, jako jsou dálnice. A ministerstvo pro místní rozvoj v tuto chvíli předložilo věcný návrh zákona, který by se měl, jak by se to mělo celé změnit. Problémy, které se tam začaly pojímat, bylo několik. První z nich je, že ten věcný záměr na prostor štěpí památkovou péči. Část agendy předává stavební úřadu, část přenechává orgán v rámci té památkové péče, což samozřejmě pro mě, kdybych byl teda vlastníkem nějaké kulturní památky, tak to tady máte problém v tom, že některé věci řešíte tam, některé tam. Chybí zde ta jednoduchost, po které tady všichni volají. Ta nová rekodifikace zavádí statut takzvaný nebo institut souhlasu. To znamená, že pokud stavební úřad požádá o nějaké stanovisko a ten památkový ústav ho třeba nedodá do 30 obtížnějších případech 60 dnů, tak automaticky se bere za to, že souhlasí. Což je ale problém, protože velmi často ty vyjádření jsou docela složité a je docela velký problém v tom zachytit všechny problémy, které v rámci té opravy nebo uvádění té nemovitosti do toho původního stavu potřebujete zachytit. Další budoucí problém je samozřejmě, když se objeví kdokoliv, teď to třeba převedu na část oblasti životního prostředí, který řekne, nebo dojde k vystavení toho automatického souhlasu a ozve se někdo, ale já mám protest proti tomu z toho stanovisku, protože uvede třeba nějaké důvody. No a teď kdo ten odvolací orgán má rozhodnout, protože samozřejmě všechna rozhodnutí mají být přezkoumatelná, pokud automaticky pošlete souhlas bez toho, že by se na tom cokoliv odvedlo. Tak co musí udělat ten odvolací orgán? Jediné, co může, je, že to stanovisko zruší a všechno vrátí zpátky na začátek. To znamená, tady v tomto případě by se nám naopak stalo to, že by došlo k zacíklení toho stavebního procesu. A jedno, jestli se bude jednat třeba o tu kulturní památku, anebo se bude jednat o nějakou stavbu dálnice, silnice či cokoliv dalšího. Další závažná věc, která se týká té rekodifikace stavebního práva, je samozřejmě naprostá absence, která by měla řešit problematiku krajiny. Ale to, co nás bude zajímat teda následně, je, že naprosto vypouští památkovou péči. Tu neobsahuje ta rekodifikace vlastně vůbec. Ten věcný záměr sám o sobě docela výrazně ohrožuje tu památkovou péči. Jak jsem již popisoval na začátku, ten systém, který tuto chvíli navrhují vytvořit, je naprosto nepřehledný a povede v oblasti památkové péče ještě k mnohem vyššímu chaosu. To, když tak se podíváme na to, krásně odbočilo, jak bychom to mohli změnit my, protože samozřejmě v tuto chvíli už nejsem v té pozici toho aktivisty, který může tlačit na město, aby úřad začal konat.
tuto chvíli již můžeme zahájit vlastně legislativní kroky, tak aby jsme samozřejmě tu páhnou péči efektivně. Děkuji za posunutí. My jsme již v době, kdy jsme se kandidovali do poslanecké sněmovny, tak jsme deklarovali to, že bychom byli spíše proto, aby se budovy a památky zachovávaly místo toho, aby se bořily. A jedna z důležitých věcí, kterou jsme chtěli prosadit, bylo, aby stanoviska, která vystavuje Národní památkový ústav, byla závazná. Protože v tuto chvíli jsou tyto odborná vyjádření, které dává pouze doporučující a nemusí ten stavební úřad je vyslyšen. Jednou z možností, jak tuto situaci vyřešit, je transformace Národního památkového ústavu na Národní památkový úřad. Většina lidí se bojí toho názvu, ale když se podíváme na strukturu Národního památkového ústavu, tak on už má zavedené, má svá krajská pracoviště, má svá pracoviště ve větších okresních městech. To znamená, že nemusíte u toho úřadu budovat celou tu infrastrukturu. Má dokonce i odborníky, kteří se tady s tou tematikou samozřejmě můžou zabývat a může na ní přejít i velká část práce, kterou momentálně provádí lidé na úřadech s rozšířenou působností. Jak jsem jich upozorňoval, tady ten vstup bude všechny znamenat, že ten vlastník té kulturní památky už se bude obracet přímo na jednu konkrétní instituci, se kterou vlastně tu záchranu té památky bude řešit. V tu chvíli se dostáváme samozřejmě na opačnou stranu. Máme zjednodušení celého toho systému. Není to tak, že by část řešil někdo, druhou část zase nějaká jiná agentura. A jsme schopni dosáhnout případného zjednodušení. Další bod, který bychom chtěli rozšířit, vlastně památkový zákon, by bylo možnost zapojení neziskového sektoru. Jak už tady bylo předtím řečeno, ten neziskový sektor je docela důležitý právě pro tu občanskou společnost. V tomto případě bychom byli rádi, kdyby samozřejmě do té ochrany památek se mohly zapojit spolky, které se ochranou činností dlouhodobě zabývají. To znamená, že by se nejednalo o nějaký ad hoc založený spolek, který by řešil pouze jednu konkrétní památku, ale jedná se o spolky, které zde působí vlastně delší dobu. To znamená, v Praze máte několik spolků, které se samozřejmě věnují této problematice, to samé Ostrava, Brno, v každém městě tyto spolky samozřejmě nalezneme a je důležité, aby i oni se mohli samozřejmě vyjadřovat k tomu, jak to město do budoucna se bude případně rozvíjet. To, na co jsme narazili právě třeba u textilie Ostravice, byla problematika toho, že magistrát města v případě, že by došlo k ještě větší devastaci té památky, tak nebylo ještě jasně vydefinováno, kdy, za jakých podmínek a jak může přistoupit k tomu, aby tu nemovitost nebo tu památku mohl začít sám opravovat a následně začít rekonstruovat, případně, a to je jakoby jeden z těch extrémních případů, dokonce aby mohl tu památku vyvlastnit. V tuto chvíli jediný případ, o kterém jsem historicky zatím slyšel, bylo, že došlo vyvlastnění kulturní památky, a to v případě Babičina u Dolí. Ale většina úřadů se do této varianty velmi nerado pouští, protože nemají jasně definované možnosti, jak by to mohli vlastně řešit. A všichni se samozřejmě bojí toho, že když to zahájí, tak následně bude ten majitel žalovat, ochrana škody a podobně. To je to nejčastější, co jsem doteďka vlastně slyšel. Proto je nutné v tom novém památkovém zákoně jasně vydefinovat pravidla pro ty povinné výkupy těch kulturních památek. V tuto chvíli zákon říká, jaké máte povinnosti. To obvykle u zákona bývá. Neříká však, jaké máte případně práva. To znamená, pokud jste vlastníkem nemovitosti, která je kulturní památkou, anebo naopak, třeba jste v památkové zóně, tak vy máte jasně definované povinnosti, ale v mnoha případech tam chybí to, že máte i nějaká práva. To znamená, rozšířit třeba možnost obcí poskytnout památky, která je využívaná třeba ve veřejném veřejný prospěch, je řádně udržovaná, opravovaná, například snížit
snížit daň z nemovitosti, případně pokud jste v památkové zóně, tak vy tam nemáte třeba nárok na to, musíte ji udržovat v nějakém stavu, musíte provádět údržbové práce, máte povinnosti, ale třeba vám nemůžou být poskytnuty dotace. To třeba v tuto chvíli také. A to jsou vlastně ty hlavní body, které my budeme v tuto chvíli směřovat do té novely památkového zákona, že pokud budete chtít nahlédnout, mám tady to, co připravil pan ministr Staněk. Ve většině případů jediné, co tam po většinu času najdete, já tím, že mám teď mikrofon, tak úplně nemůžu prolistovat, tak já poprosím tady dopředu, jestli asi se teďka ukáže. Vždycky je tam označeno barem to, co se bude se vypouštět, nebude se přidávat, nebude se měnit, tak můžu asi prolistovat. To červené znamená, že to bylo takzvané politické rozhodnutí pana ministra. To znamená, že pan minister rozhodl, že toto není vhodné, aby tam bylo, a tak tudíž to bude vypuštěno. Některé věci chce převádět pouze do nějakých prováděcích předpisů, ale například kompletní celá archeologie má zmizet z památkové péče. Je tam ještě i spousta dalších věcí. Ano, bylo to město nazvané jako zbytečný balast. To je modrá. Takže v tuto chvíli teda pan minister to nepojal úplně správným směrem. Očekávali bychom teda, pokud teda ministerstvo by se do toho pustilo, že to samozřejmě opraví a připraví tak, aby se jednalo opravdu o památkovou péči, nikoliv o podstatě pár paragrafů, které samozřejmě určí pár povinností, ale ve své podstatě zbytek by se pak řídil klasicky stavebním právem, a to, jak jsem už na začátku naznačoval, nejmíří úplně směrem, který by bylo vhodné dál směřovat. Tak, já si představím, že jsem teda trošku zrychlil, ale máme v tuto chvíli tady čas na případné dotazy. Tak, jestli někdo má, tam má péči. Jsem, myslím, že ten týden a něco, jsme měli ve sněmovně seminář
na téma památkové péče a ve stavebním právu. A tam byl i zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, který právě měl vysvětlit, jakým způsobem dojde k, vlastně k dopadu na ty památkové chráněné budovy. A mohu říct, že i od samotného ministerstva kultury zazněla velmi tvrdá kritika, že opravdu to, co je teď předloženo jako věcný návrh zákona, že s tím naprosto samozřejmě nesouhlasí. Dokonce tam zaznělo, že jenom k tomu věcnému návrhu zákona je asi 16 připomínek plus minus nějaké drobné, z toho 12 je zásadní. Ve většině případů by došlo samozřejmě k ukončení práce na tomto zákoně, bylo to vráceno zpátky. V tomto případě je problém v tom, že pan premiér direktivně nařídil, že chce nový stavební zákon a Ministerstvo pro místní rozvoj v rámci memoranda přizvalo hospodářskou komoru, která jim to samozřejmě pomohla napsat. V tu chvíli je samozřejmě jasné, že je jednoznačně se vychází u té novely stavebního zákona vstříc developerů. A tudíž tam odchází, se upouští od té památkové péče, upouští se samozřejmě od ochrany životního prostředí, protože samozřejmě i tam se ukročilo stranou tak, aby se začalo velmi rychle a co nejdříve stavět. Což je problém, protože samozřejmě chápu potřebu stavět a budovat, ale jak jsem říkal, čánku je občas výhodnější a to třeba se týká i tady Prahy, než postavit jako 1000 bytů, tak možná by bylo vhodné těch 1000 bytů tady opravit, protože já teď mám pronajatý byt na Košířích a tam jdete dvě zastávky MHD, už jdete tak většina těch bytů, jsou tam prázdné. To jsou domy, které tady jsou, když se opraví, tak tam bude velice dost vhodných bytů, ale v tuto chvíli se všechno směřují jen a pouze do té nové výstavby a nesměřujeme to do té opravy toho stávajícího, co máme. Takže já plně souhlasím s tím, že v tuto chvíli opravdu velká část práce v rámci památkové péče je na straně toho vlastníka, že on opravdu, když chce obstruovat to, že se ta budova neprohlásí za památku, tak má větší šanci, že tu budovu se mu povede dřív předtím srovnat se zemí nějakým záhadným způsobem, než se to povede prohlásit za památku. S tím, že ale samozřejmě tam bych byl rád, kdyby se to spojilo i s tou fází, že samozřejmě tím, že mu tam vznikají nějaká práva, tak aby měl naopak i, ano, vznikají mu nějaké povinnosti, aby měl kompenzovaná i nějaká práva. Protože samozřejmě spousta developerů, případně i majitelů těch budov, se právě tomu prohlášení za památku brání právě z toho, že jim vznikne jenom obrovská spousta povinností, ale oni reálně z toho vlastně vůbec nic nebudou mít. Takže v tu kvůli jejich odpor je nesmírně aktivní. Ten problém s tím prohlášením právě je na to otázka, co prostě ministr kultury se mnou práce s takým dávám, nebo říci případně s tím vlastní, nebo vytvořit nové pravidla. Že to teď tak to vlastně i vám se soudního kolegy řečeno. A ohledně třeba rozkazu, který byl zmíněn, ty tradiční odborné, byly pro prohlášení, ať to je NPO, ať to je faktory, ministerstva kultury, pak to byla i komos, a když to byly další prostě posudky, tak všichni řekli ano, má to být prohlášeno. A když se dělal sklad, tak stále všechny ty posudky říkají ano, má to tu památkovou hodnotu. A nakonec minister Herman udělal politické rozhodnutí. Měla to legitimní právo, protože ještě vyjít to zákona, ale bylo to politické rozhodnutí, a odložil vlastně po volbách ten listek. Mimochodem, v případě toho tomu Praha to dělala ministryně Mrákova. To samé, byla v demisi a z toho byla prohlášení po tomu Praha to má. Ten návrh, tady to národní památku úřadu je ten, že vlastně ta zvaná takzvaně pojmenovanost pana péče, někdo to nazývá jako se pojmenovaností, a v tomto případě to není přesně návrh, že to je rozdělení ty kompetence, které všechny kompetence se spadnou na národní památkový úřad. Samozřejmě nad tím úřadem je Ministerstvo kultury. Je to z toho důvodu, že vlastně ta koncepce, která je dána tím návrhem nového ústavního práva, je to, že teď vlastně ten stavební zákon stále chrání některé architektonické významné stavby. A to správně, že teď všechny významné architektonické stavby mají chráněny podle památkového zákona. Ale vidíme tu trend, že vlastně cokoliv není chráněno památkovým zákonem, může být kouráno, to je špatně. Protože teď jsme pracovali s tím, že vlastně to, co tady bylo vybudováno, má být nějakým způsobem
způsobem ošetřováno, udržováno a upravováno. A může to být na něm stavebním zákonem, může být chráněno těch významných staveb i pánů. Teď se dostáváme do úplně jiného konceptu a musíme pracovat s materiály, které máme. Stavba to společnost říká, musíme opravdu vycházet z toho materiálu. Vlastně stavební právo neohraničuje nic. Už nemůžeme spoléhat na to, že stavební úřad bude chránit architektonické významné stavby a kulturní památky, protože vlastně u památkové péči to stavební právo pravděpodobně říká, že nic nebude, nebo bude říkat minimální minimální množství. Vytvořili tedy takové podmínky pro kulturní památky, nebo pro ochranu vlastně památkovou ochranu památkové péči, aby jsme si vlastně to, co naše štěci tady zanechali, aby jsme to zanechali naše potom. Vybudujeme úplně něco nového, což není úplně ten příklad, to návrhy má pohledat do něco úplně, ale my jenom vlastně udělám transformaci z toho, co je teď, pod jednu hlavičku. Tak jestli tam má ještě tady někdo nějak, kdo tam vidí tady dvě ruce se zvedli. Což právě vypustilo to, že jsme museli začít pracovat na tom novém, na té novele památkového zákona, protože kompletní přepsání asi nebude v silách jednoho poslance, vzhledem k tomu, že já nemám takový aparát za sebou jako pan ministr. Takže tam nám to takové nezbývá, než na pana ministra potom začít jako výrazně tlačit na to, aby začal plnit ty body, které by samozřejmě bychom byli rádi, aby tam byly vloženy. Jinak u toho Národního památkového úřadu, tam by nedocházelo k navýšení toho počtu úředníků, protože oni v tuto chvíli vypracovali pouze stanoviska pro ty stavební úřady. Ale my jsme chtěli, aby ta agenda, která se dotýká těch památek, by přišla úplně na ně. S tím, že oni by si část těch úředníků, kteří teď v tuto chvíli sedí na těch států, ve státní správě, by k ním přešla. Ale vycházelo to tam podle propočtu, a teď mě možná neopraví, asi 150 lidí ve výsledku méně. V případě, že by se to centralizovalo tady pod ten jeden úřad. Protože v tuto chvíli se vám v některých místech ti zaměstnanci duplikují. Toto případě odpovím. A to jsme se právě, co jsme si potvrzovali na tom semináři, který byl minulý týden v poslanecké sněmovně, a tam byla generální ředitelka Národního památkového ústavu, která nám tady ten sesová právě potvrzovala. Máme u ní právě ty případné propočty, které už připravila, takže máme už to připravené, že pohledu kdyby NPU, u nás jeho vedení, by souhlasili s tou transformací na ten úřad tak, aby se pod nimi veškerá ta agenda řešila. No, já bych se chtěl zeptat, já bych začal tou věcí souhlasu, protože mě to říká jako docela podlost, že to je tak jako vyvyšlený nutné úředníka, aby pracoval,
že jo, ovšem je to na úkor toho dědictví památky, která je nahlížená, že se pohybuje v jiných oblasti, kde by bylo třeba ty úředníky nutí, jo, kde by bylo jako efektivní a nutí tímhle tím způsobem, místo, aby jsme celý ten systém jako uprchy do jako horkého chodu. Já v tom trošku celým cítím v té současné situaci, že prostě ta kulturní úroveň se propadá. Jako žalostně, no. Takže jo, je to, já jsem za různá galerie, či loni vyhodili šest ředitelů naprosto, že jo, z Ústeckého kraje, z naprosto jako vulgární argumentací. Jo, byl vyhozený ředitel z Felice Dotala, jo, po práci u nás zase, teďka přichází tohle jako, jako vlastně i ta úroveň té argumentace a to uchopování těch věcí, je jako čím dál tím poklesejší, jako bez inteligence, jako že kultura právní a správní, jako jo. No tady já mám prostě nebezpečí a vlastně trošku tam v tomhle tom taky najednou je veřejný zájem. Protože mě, ten je velmi vágní, ten veřejný zájem, jo. A v podstatě já mám věřit, že v těch společnosti je ten veřejný zájem podporovaný, podněcovaný, zabývejte se, ty lidi už jsou na to naučení a tady na to ani naučení nejsou. O to právě jako tradičnější je ta situace těch území, kde vlastně to jsou aktivní instituce. To je mobilní dědictví, jo, mobilní teda, jo. A navíc, jo, ty muzea mají vlastně návěrení, péče o krajinu, zájem obyvatel o krajinu, jo, a to, že vlastně, jak se mluvili o té památkové péči, tak vlastně ty památky jsou nějakým způsobem zasazeny o krajinu, jo, že tohle je velice úzce provázaný, jak prostě kultura, zájem o životní prostředí a vzdělávání, jako, jestliže digitalizujeme, tak se trošku zbavujeme autenticity. Jo, vztahu k tomu místu, kde žiju a tak dále, když to ty muzea jako právě jako jsou jako pokladem jako vlastně těch pravém vzdolí. Čili já bych byl rád, kdyby se, když už to říkám teďka, tak to je rovnou především, a kdyby se udělal seminář k tomu muzeu. Pozeptám se Lenky Koznová. Tahle je renesanční, tahle je sexistní a tohle je novodobá
přístavba, která uškodila památku. Tohle musí pryč, tohle se musí restaurovat. Nemůže vydávat rozhodnutí, že se původní prvek vyzveře nahradí replikou. Replika není památka. No ta vedené nejsme ani schopný dneska já vykvalitní repliky. Takže já volám po zjednodušování zákonů, po jasných pravidlech a po kvalifikaci a plné odpovědnosti. To jsou čtyři základní věci. A chtěla bych to kamarádko zákony tohle všechno ovládat. My stále nemusíme vůbec ničím, jestli teda složitě přejít věci. Proč se nepřeznali dobré zákony? Protože my si vytváříme zákony, které jsou rozhodné. Mně to připadá, jako kdyby pánu, která předstoupil k člověku a ten člověk stvořil se mě, tak teď ale nastal čas napsat úspěšnou smlouvu. No a jakou smlouvu ty si ty představoval? Takže řekne, no, budu vražný, budu smilný, budu krás. A pan mu řekl, tak ano, tak nakonec, co je na pospátu, udělal smlouvu takovou, ne, zákon má mít na lidi. Proto je to zákon. Zákon má mít dvě komisy. Naprosto kompetentnost, vzdělanost, nebudeme lhát, to vám ani žádný zákon nezajistí, jakoby akorát ty památkáři jsou, jak tady padlo, by měly být v tomto případě postupně, samozřejmě, když tam přivedete někoho z vysoké školy, tak postupně nabývá zkušeností, ale oni jsou schopni už jakoby klást aktivnější odpor, protože jsou, mají v tom větší přehled. Protože ve většině případů na tom stavebním úřadě, když to vezmu třeba u mě na Slezské Ostravě, sedí paní, která nám povoluje plynové přípojky, která tam řeší výměnu okén, jestli mám střechu takhle, nebo jen do MK, ale ve většině případů neřeší nějakou památkovou péči, protože kolem mě ve většině případů jsou hornické domy, co dům a dům dál, tak to vám tam jako vložili. Takže tam není třeba standardem ta památková péče. Do toho jí ale samozřejmě prohlásí některé věci za památky, protože to má třeba historickou souvislost přímo s doly a v tu chvíli ona už to musí nějakým způsobem řešit. V tu chvíli tam máte, když se zase přesun na Moravskou, textilí Ostravici, máte tam spoustu dalších věcí, které potom musí řešit magistrát města, útvar hlavního architekta. V tu chvíli je lepší pro tu kvalifikovanou diskuzi, mít opravdu ty zkušené zaměstnance, které může nabídnout ten momentální ten Národní památkový ústav, do budoucna doufám tady Národní památkový úřad. A teď se máme, já jsem moc mohla zopnit, jsem druhý dotaz. Jo, ty zahraniční. Máme studii, my jsme si nechali u Poslanecká sněmovna má ještě parlamentní institut, který může poslanec požádat právě o srovnání o tom, jak to funguje v zahraničí. Nejradši samozřejmě mají, jak to funguje v rámci Evropské unie, takže tu studii máme a případně můžu dát k náhlédnu, jestli chcete. Jinak to je data můj asistent, takže když tak dokumenty, které máme k dispozici, si myslím, že vám měli rádi poskytneme. Jo, tady byl řečeno asi poslední dotaz. Tak v tom případě vám teda děkuju za pozornost a za zájem a jinak případně jsem tady k dispozici. Jinak nebojte se, máme tady, jak jsem už říkal, teda tu připravenou výstavu s informacemi o památkách. Děkuji. Proběhne pauza půlhodinová, můžete si občerstvit, všechno zberte, to bylo rád, máme to fakt hodně. A hudebně vlastně doprovodí Honza Boldrik, tamhle za náma.
takovou větší suchu, jestli vás to můžu poprosit, protože tady diskutuje, tak jestli se můžete třeba usadit, nebo jestli máte třeba jiné preference v rámci našich bloků, tak se dá dát pouzička, koláč, koukal jsem, co tam nějaký brambory zaplikaný na baru a my pokračujeme programu tady na hlavní stage, teď vystoupí pan Jan Čečerle, ředitel vlastněného muzea Veslaném, na téma muzea, galerie a zároveň vedle na tom malém sále budeme pokračovat s tématem knihovny. Takže já vám dám slovo a díkám místu. Já děkuji, hezké odpoledne i ode mne, děkuji ještě jednou za pozvání, zejména paní Lence Kuzmové, s kterou jsem v kontaktu od loňského roku. Viděli jsme se několikrát na půdě poslanecké sněmovny a musím říct, že vlastně za co mluví muzejní praxi, je to asi první člověk jako z takto vysokých, dejme tomu, politických sfér, který má upřímný zájem prostě o to, co se děje v oboru tak minoritním, dejme tomu, jako je muzejnictví. To je na úplný začátek. Za sebe mohu říci, že jsem oboru v roku 2010, předtím jsem několik let působil v památkové péči, ale ne v památkovém ústavu, ale na tom pověřeném úřadu. O tom, co tady dneska bude řeč, berte to jako takové určité nahlédnutí, jako takový příspěvek do diskuze těmhletěm dvěma tématům, které vnímám jako problém nebo velká témata současného českého muzejnictví. Nicméně nejsem ani statistik, ekonom, prostě politik, natož odborník na legislativu, takže pouze z pohledu, dejme tomu, řadového muzejníka. Já jsem původně myslel, že nejdřív vám mluví o tom financování, ale udělám to obráceně, protože to povídání o tom registru je taková těžkopádnější, takže tím začnu, ať to máme dříve za sebou. Ta část věnovaná tomu registru, potažmo možnému návrhu zákona o muzeích, je taková více tedy teoretická, podíváme se na nějaké dokumenty a potom o tom financování, to bude takové možná zábavnější trošku a více z praxe, především z té mojí, ale samozřejmě vycházíme z zkušeností různých dalších kolegů a z nějakého takového konsenzu, prostě, který v tom odboru pozoruju. Tak. Já jsem původně teda v tomto označeno, nebo v tomhle příspěvku bylo napsáno pouze muzea a galerie. Já bych na začátek řekl, že si budu hovořit o těch muzeích než galerii, protože galerie my rozumíme tedy muzea výtvarného umění, takže muzea to je jako trošku nadřazený pojem, byť tou galerii samozřejmě můžeme rozumět i různé další termíny z architektury nebo nějaká původní galerie a podobně. Tak, asi byste tady všichni z muzeí, z galerii, můžete se zeptat? Ano, kdo není, jak se nezvedne? V tom případě byste měli tedy vědět, pokud nejste v oboru, že tu existují v zásadě dvě velké oborové nezávislé organizace, a sice Rada galerií, tam naše muzeum ústavem není, takže nemohu za Radu galerií hovořit, ani nejsem nějakým voleným představitelem Asociace muzeí a galerií České republiky, nicméně naše památkové muzeum je řadovým členem. Co se týče Asociace muzeí a galerií, pokud teda ve stručnosti asociace zastupuje v současné době 306 muzejních institucí v České republice, což je, myslím si, naprostá většina a samozřejmě ještě řadu dalších individuálních členů,
to jsou třeba někteří pracovníci Národního muzea v Praze, protože Národní muzeum trošku ostentativně z jistých důvodů, ale to není předmětem toho dnešního příspěvku, z asociace vystoupilo. Musím říct, že v tomto oboru a zejména u lidí, kteří se aktivně nějak podílejí na činnosti asociace muzeí a galerií, vidím velký upřímný zájem prostě o ten obor i vlastně i muzejníků samotných, protože je to přeci jenom odvětví a jsou to zaměstnání různá, která obvykle nejsou nějak velmi zajímavě finančně ohodnocená a prostě obrovskou roli tam hraje ten osobní zápal, ten osobní zájem nějakým způsobem se podržíme podílet na zachování, správě a jdeme tomu prezentaci našeho kulturního dědictví. Tak. Asociace jednak funguje jako celek, ale má také různé svoje sekce, třeba podle regionů, podle krajů, kolegia nebo různé oborové komise, ať už se jedná o ty specializované obory, jako třeba může být botanika nebo zbytlatika, dejme tomu, ale i co se týče celou právě legislativy a vidím, že řada kolegů právě z asociace muzeí a galerií velmi tomuhle tomu tématu se intenzivně věnuje a dochází k závěrům, které jsou často jiné než to, co nám předkládá tedy ten náš nejvyšší teda nadřízený orgán, aby se říci, to znamená Ministerstvo kultury, což je případem i toho, co se zde rodí. Víme, pokud tedy jste svobodu, tak sděluji, že v současné době nám platí, my nemáme tady zákon o muzeích, ale pouze zákon o sbírkách, o ochraně sbírek muzejní povahy, číslo 122/2000, včetně novelizace. A tenhle ten zákon vlastně vznikl v době, kdy jsme vstupovali do Evropské unie a jak si na příslušných místech se tedy zjistilo, že na rozdíl třeba od kulturních památek, které už v té době podléhaly nějaké zákonné ochraně, tak jsou část velmi významná toho národního kulturního pokladu, to znamená 7 miliony skutečně sbírkových předmětů po všech českých muzeích, galeriích, vlastně neměly ukotveny svou zákonnou ochranu. Proto vznikl tenhle ten zákon, který když se zjednoduší, se primárně věnuje ochraně, evidenci, správě a tak dále, vlastně zájemných podmínek ve sbírku a ochraně tyhle ty předměty. Nicméně je tady v oboru jaksi velká poptávka o tom, aby bylo i zakotveno v podstatě fungování muzeí v nějakém specializovaném zákoně, jako je tomu u jiných kulturních institucí, jako jsou třeba knihovny tady vedle. Tím tématem, které tady teďka projdeme, je to takové trošku, jak bych, suší a těžkopádné, nicméně vnímám to jako určitou hrozbu, kdyby to vzniklo v té podobě, jak na druhé Ministerstvo kultury. A jedná se tedy o ten zmíněný registr muzeí, který by podle Ministerstva kultury tak mohl být jedním z hlavních hlavních pilířů nového muzejního zákona nebo zákona muzeí. Mně to bude dobře vidět, možná malinko posunuté. Ten materiál je poměrně velmi čerstvý. Jedná se tedy, jak vidíte, o analýzu a komentáře asociace muzeí a galerií k materiálu, který předložilo Ministerstvo kultury na konci loňského roku, respektive odstupující ředitel magister Pavel Hlubuček. Nyní ten odbor muzeí a galerií na Ministerstvu kultury, pokud vím, pokud teď nedošlo k nějaké změně v posledních dnech, je vlastně bez ředitele, takže
úplně to nejaktuálnější stanovisko, jak u ministerstva známe, nicméně tohleto je materiál, který asociace reaguje na ten materiál ministerstva, který se zdá být podle toho, jak vidíte, na podstatě takový polovičatý a nedostatečný, byť v různých bodech, jak ministerstvo, tak asociace si spolu souhlasí. Tak já jsem skutečně jako z toho se pokusil vybrat, vyznačit, neměl jsem na to ani více času, jenom nějaká teda místa, kde jsou nějaké novinky, nebo kde právě se názor asociace liší od toho, co předkládá ministerstvo kultury. Tak tady vidíte tu označenou pasáž název Muzea a galerie. To je právě jeden z problémů tedy současnosti, že máme tady řadu institucí, ale protože neexistuje samostatný zákon o muzeích, máme tady řadu institucí, které se označují jako muzea nebo galerie. Často jsou to subjekty nebo instituce soukromé firmy charakteru velmi komerčního, které v podstatě neplní znaky muzea, tak jak máme my, tedy pokud můžu říct si odborníci nebo prostě muzejníci. Takže teď jako tohleto rozlišení určitě znáte. Zpravdě je tady toho spousta, já nevím, muzeum čokolády, muzeum piva nebo nějakých erotických pomůcek a podobně, ale vlastně tyhle ty instituce naplní prostě parametry, jaké by mělo být muzeum jakožto odborná instituce. Už tady v první bodě asociace kritizuje to, co jsem zmínil před tím, že uvádí galerii v celém postavení jako i muzeum, přičemž říkám, galerii rozumíme tedy třeba muzeum umění. Tak, tady je ta stávající úprava, to znamená, existuje zákon o ochraně sbírek muzejní povahy, ale nemáme tady samostatný zákon o muzeí, který by postihoval všechny možné další aspekty vedle té ochrany sbírek, jako příklad jsou tady uvedené knihovny nebo archivy, o kterých je tady dnes také řeč. To, co chce ministerstvo kultury tedy vytvořit, je zavést registr muzeí a galerií České republiky a nadefinovat národní síť muzeí a galerií tvořenou takzvanými institucemi nejvyšší excelence. Z pohledu, jak vyplyne tedy dále, asociace je určitě nápad, idea registru, řízení registru muzeí správná právě pro odlišení od těch pseudomuzeí, tady od těch různých komerčních subjektů, nicméně si jiným způsobem, než předložilo ministerstvo kultury. Já jsem si tam tomu připsal, to vidíte tím modrým zvýhodněním, to vidět zvýhodnění velkých státních muzeí, já v tom budu mluvit i v té druhé části, stát podle mého názoru zvýhodňuje zkrátka ty sebou většinou ministerstvem kultury zřizované instituce, ta velká muzea, velké galerie na úkor nás menší, což se nám samozřejmě nelíbí a navíc jsme si určitě přemazat, což je to dobré vidět. Jak je tady uvedeno, ministerstvo by chtělo tedy vytvořit tuhletu národní síti a galerii a vlastně i v tom materiálu předloženém nejsou tyhle ty pojmy nějak dál vysvětleny, včetně jako ta instituce nejvyšší excelence. Nicméně dá se jaksi vydedukovat na poměrně snadno, že si jedná o to, zase ta velká národní zemská, další velká stát.
státní. Obdobně tady mám ještě pojem tady síť metodických center, které vlastně byly nebyly vždycky asi připojeny nebo představují některé tady z muzea z téhleté zamýšlené národní sítě. Co jsem si tady vypíchnul, protože vím, že Piráti dost zajímá digitální či elektronický svět, je zavedení zprávy a evidence tzv. Board digital zbytkových předmětů, tedy takových, který v podstatě třeba soubory počítači, tady je uveden jako příklad architektonický projekt, který třeba může se stát zbytkovým předmětem, ale vlastně je pouze v tom digitálním formátu. Budeme teď sporný. Klasická úřední evidence je vlastně vedena v papírové podobě, v té fyzické podobě, a evidence elektronická je spíše dobrovolná, může nám určitě pomáhat, je to rychlejší. Nicméně v té současné legislativní úpravě je to tak, že musíte mít v podstatě tu fyzickou evidenci, nějakou tu kartotéku nebo v podstatě nějakýkoliv, je to nejčastěji papírový, tedy způsob evidence. Tady jedno v tom návrhu té ministerstvo je, že by mohla postačovat ta evidence elektronická, což si myslím a souhlasím tady teda s asociací, že by mohlo přinést určitá úskalí, protože jako nemáme nikdy jistotu, že se ta data v podstatě nestratí, že nějakým způsobem nebudou smazána. Zase jsou to ty producené pasáže, možná to bude do budoucna zajistit, ale spíš bych se přikládal tomu mít to v té fyzické podobě, obzvláště s přihlédnutím k tomu, když víme, jak často to vypadá prostě v praxi, jak jsou muzea, dejme tomu, nedostatečně vybavená elektronikou. Tak, tady je takový souhrn, já se pro tom ještě vrátím, co se týče další prostě problém, který ten předložený materiál ministerstva vůbec neřeší, tady, že vidíte, že to je poměrně prostě dost. Tak, tady jsou některé principy toho navrženého registru muzeí a galerií s tím, že jedno z podmínek samozřejmě by mělo být to, že instituce má své sbírky zapsané v centrální evidenci sbírek na ministerstvu kultury. To bychom určitě měli splňovat všichni. Co je dobré, že registr měl být veřejně dostupný a měl by tam být dálkový přístup. Tak to v té kurzíně, to je vlastně vždycky proklamace teda toho ministerstva. To první, vidíte, spolupráce se tady deklaruje se zřizovateli akademickou obcí a tak dále, ale z praxe a ze způsobu komunikace dosavadního ministerstva kultury se může zdát, že toto je skutečně spíše nějakou formální proklamací, protože třeba je tam uvedena ta koncepce rozvoje muzejnictví do letech 2015-2020, tak ta příliš teda konfrontována s odbornou veřejností nebyla. No, to je poměrně dlouhé. Já se možná pokusím nějaké body přeskočit, no to tam teda vidíte, možná tady nebudu teda předčítat, že těch označených míst tam je poměrně mnoho. Zejména tam musí být ten problém, že se nám toto zdá být teda na ní síť muzeí a galerii
šita prostě na míru těm velkým hráčům a v důsledku by to nemuselo vůbec pomoci té majoritě prostě těch menších muzeí. Možná, než bych to tady podrobně teda probíral, pokud byste měli zájem ten materiál jako veřejně k dispozici, můžu vám ho poslat, můžete se chvíli na to podívat, protože je to opravdu poměrně složité a sám jsem si na tím trvám docela dovolu. Zase tady ministerstvo deklaruje nějaké přínosy toho, co navrhuje a asociace správně prostě tady kritizuje, že zase jsou to takové kolikrát teda prázdné fráze, jako zpřefektivnění poskytování veřejné služby a tak dále. Vlastně to není nějak prostě v tom konceptu rozvedeno. Vlastně se tady opakuje na několika vlastně místech na takovou opatření nebo návrhy, které by mohly zvýšovat velké investice. A tím, že bychom zavedli registr muzeí a tyhle národní sítě by se měly zvyšovat profesní standardy, to je tak jako to se deklaratorní prostě prohlášení, při tom stále zvyšování kvality a nějaké úplné by mělo být prostě samozřejmostí jako dlouhodobým zájmem prostě muzejníka, který se prostě stále průběžně vzdělává. Já možná to úplně už přeskočím, aby to bylo na to, ale skutečně vám to mohu poslat. Já jsem teda zapomněl tam uvést v té následné prezentaci svoji e-mailovou adresu, ale budu tady ještě potom, takže klidně mě kontaktujte. Já už teda přejdu úplně na ten závěr. Vlastně k návrhu asociace muzeí a galerii jsou tady od ministerstva uvedené ještě dvě varianty, jak to řešit jinak. Tak tady to utržené, to je vlastně úplně maximální stručnosti to, co se odlišuje přístupu ministerstva kultury ze strany asociace muzeí a galerii. Že registrační systém by měl být dvoustupňový, nejdřív registrace a potom akreditace, která by byla v zásadě dobrovolná a velmi podrobně by rozlišovala zaměření jednotlivých muzeí. Bohužel ministerstvo kultury akcentovalo při přípravě tohoto návrhu nějaké záměry, převážně právě té rady galerií, ale tam se zase prostě hned narážíme na to úskalí, že je to v podstatě šito více na míru těm galeriím, jakož to muzeí umění, ale muzeí prostě mnohem více druhů jsou zaměřená třeba na lidovou architekturu nebo prostě na přírodu nebo na archeologii a na to napasovávat prostě parametry vhodné pro galerie, vše pod logiky věci není prostě úplně ideální. Tady ještě stručnější materiál, stanovisko asociace muzeí a galerií, pak už budou obrázky. Asociace muzeí k návrhu, uvažovanému návrhu zákona o muzeích, kde jednou pro přehled, tedy abyste viděli, kolik těch bodů tam je na rozdíl od toho vlastně návrhu, který jste takový kultury, který se počítal toho registru té národní sítě, tak v podstatě ten návrh asociace muzeí a galerii nemusíme se dívat na jednotlivé body, ale snaží se být maximálně komplexní a podchytit veškeré možné nuance, které se tady v tom našem krásném oboru vyskytují. Někdo teda má tu moc, nebo tady od Pirátů zejména, ovlivnit tyto procesy, tak se prostě více bavit s asociací muzeí a galerií a dávat vedlivý pozor na to,
co nám předkládá do kultury. Ale tento nástroj je tak já se vrátím zpátky teda do budu slaného krám a abych vám řekl na ten se praktickou trošku tak západnější část o tom financování, tak vám ještě uvedu celý způsob, jakým fungujeme my a možnost, protože to samozřejmě znám nejlépe, ale vím i od kolegů těch menších muzeí, že to tam funguje velmi podobným způsobem a ty problémy se prostě taky pasují. Ve Slaném bylo založeno tedy pod jiným názvem v roce 1885 v rámci té asi největší vlny zakládání muzeí spojené s tím prozeneckým hnutím. Sídlíme tedy náměstí ve Slaném a jsme zřizováni městem Slaným, což už samo o sobě, vzhledem k tomu, že se vezme, že Slaný je 15 tisícové město, zřizuje poměrně jakoby menší muzeum, ale i tak v podstatě, co se týče správy zbírek a budov, tak poměrně značného rozsahu přináší určitý problém. A to samozřejmě to, že jsme živeni rozpočtem té místní samosprávy, která vlastně nedostává do státu na tohoto žádné finance, s tím, že my samozřejmě máme šanci získat ty peníze jiné z těch dotačních programů, to ještě bude řeč, ale to naprosto prostě není jako dostačující. Sídlíme tedy v muzejní budově ve Slaném náměstí, je to pionistická kolej bývalá a vlastně ještě tady chci ukázat na další problém prostě českého muzejnictví, nejenom náš slánský, a to jsou naprosto jako nedostačující, nevyhovující kapacity prostorové. To znamená, že my jsme v téhleté budově, která je velmi zajímavá, je to kulturní památka. Má určitě své výhody, máme tam kapli, kde můžeme dělat přednášky, koncerty, svatební obřady a podobně. Tak tuhle tu budovu sdílíme s městskou knihovnou, která vlastně má prakticky celé přízemí. A ještě zadním traktu budovy je městské kino. A teď na úrovni města probíhají různé diskuze na úrovni vedení města o tom, jestli by se tedy knihovna měla přestěhovat, protože nám tam chátrá jiný cený památkový dům v městě, kdyby ta knihovna třeba mohla mít, ale zatím prostě k tomu tam ta politická vůle není, takže my jsme tam opravdu jako plně na armádi v té budově nemůžeme prostě přibírat třeba, že bychom chtěli rozšířit dílku historického nábytku, tak už se nemůžeme, protože ta skříň už se prostě nikam nejde. Ve Slaném, ve správě je Valdarská brána, poslední stojící brána z městského opevnění. To spíše na ukázku, že také se snažíme být i moderní, to je videomapping na bránu na podzim 2017. Ještě schválně jsem zařadil teda odlučku, venku jsem taky teda u toho občerstvení se položil nějaké letáky o tom, že se snažíme i v rámci našich omezených možností vstupovat do toho virtuálního prostoru a vedle klasického programu výstav, expozic, přednášek, koncertů, dejme tomu, tak vlastně naším takovým závodním projektem, který byl připraven v spolupráci s Archeologickým ústavem a společností Virtual History, je aplikace pro systém Android pro mobilní telefony, aplikace tedy virtuálního průvodce po středověkém opevnění královského města Slaný, která vychází z maxima poznatků, které dneska máme historických tedy pramenů, archeologických nálezů a tak dále. Můžete si to zdarma stáhnout na Google Play, když si zadáte Slaný 1602 a vyzkoušet si a
asi tuším na 7 místech vlastně na 360 stupňové prohlídky prostoru u několika vybraných míst po městě, tak jak vypadaly zhruba na tom začátku 17. století, teda v době největší slávy města. Tak a teď už se přiblížím teda k tomu problému toho financování, a to sice na příkladu naší pobočky ve Třebíři. Tohle je hlavní průběh ve Slaném té brány, tak máme ještě pobočku Národopisné muzeum ve Třebíři, což je, vidíte to, tady poměrně šikovně situováno v silnice D7 mezi Slaným a Louny. Je tam velmi pěkně zachovaná původní situace. Je to vesnická památková rezervace, jedna z mála ve středních Čechách. A to díky tomu, že hlavní limská silnice už od konce 18. století byla vedena naštěstí mimo náves, takže ta náves vlastně se zachovala takřka primárně v tom půdorysu, v té původní podobě. Tady ten plán teda té památkové rezervace s vyznačením kulturních památek, z nichž asi polovinu máme ve správě. Jádrem tohoto, je se používá to slovo skanzena, není to úplně přesné, protože tady se nejedná o stavby přenesené, ale je to vlastně všechno na svém původním místě. Nicméně jádrem tady toho areálu je vlastně toto, to nejvyšší, jestli to bude vidět. Tady v té severovýchodní části jsou to dva opravdu velmi rozlehlé historické statky. Tak to ten vypadající ústatek ČP1, který je jádrem muzejní expozice, takhle vypadal na konci 60. let po nějaké době socialistického hospodaření, kdy vlastně se podařilo přesvědčit nějaké zástupce té komunistické strany ze strany slánských muzejníků památkového ústavu, referátu, příklad a tak dále, k tomu, aby se tam prostě dál už nechovala teda zvířata, prasata a podobně, ale aby to bylo opraveno a využíváno jako unikátní celek, vlastně k těm muzejním účelům. Samozřejmě to muselo být velmi tedy nákladné a myslím, že ta rekonstrukce nebyla vždy udělána ideálním způsobem, asi s ohledem na to, že prostě nebylo už někrát dost prostředků, což přináší nějaká technická úskalí a my to neustále musíme provádět různé opravy. Tady to je dnešní stav, to už je takové veselější, vidíte tam vlastně průčelí těch ústatků, které těsně spolu sousedí. Tak, tady ještě cíl ústatek. Ta situace je tam pro nás poměrně komplikovaná v tom, že jednak ten statek není v našem majetku, ani v majetku našeho zřizovatele, ale je v majetkové obce. Zatímco někdy v těch 60. a 70. letech, protože tam bylo řada místních nadšenců, kteří stále o to, aby to muzeum se tam rozvíjelo, připomínali se na ty tradice a to původní zemědělství a stavitelství a řemesla a tak dále, tak vlastně ta dnešní, až na několik málo výjimek, prostě ta dnešní obec, to vedení, nemá prostě na tom vůbec jako zájem, by se tam něco takového provozovalo a bylo to převážně jako brzdu rozvoje jejich podnikání, zejména prostě pan starosta, co se týče zemědělské činnosti. My z našich prostředků bychom absolutně nebyli schopni rozsáhlé opravy, které je tam prostě potřeba dělat, utáhnout z našeho rozpočtu a místo aplikované tedy právně v tom, že vlastně náš rozpočet máme na město Slaný a my tady opravujeme prostě majetek nějaké jiné obce,
nicméně je to vlastně naší zprávě, máme na to smlouvu, ale v podstatě postanovala peníze teda do majetku teda jiného subjektu. Nicméně snažíme se využívat tady maximum dotačních programů, to znamená převážně Středočeský kraj a ministerstvo kultury a to ministerstva kultury právě bývá problém někdy u toho kraje. Zkrátka nevíte, jestli ty dotace vůbec dostanete a když už tak poměrně se jedná o takové částky, že vlastně ta úprava probíhá celého toho areálu systémem takového vytlinkování, jak bych řekl, že se upravíte pár metrů střechy za rok a přitom prostě by to zasloužilo za pár desítek metrů, protože ten areál je prostě obrovský a to se nebavíme si o interiérech, problémem se spodní vodou, protože ten návesí rybník jako nám to tam prostě podlévá velmi významně. Tak tady u toho druhého statku, tak je v tom prvním, možná jsem to neřekl, v tom prvním je základ muzejní expozice a v tom druhém statku Šubertově, který je o něco mladší, je vlastně ukázaný muzea, to znamená jako nejzákladnější administrativní místnost, ani určitě tak tam prostě nemáme a je tedy slouží jako depozitáře pro skladovací účely. Tenhle ten statek se podařilo převést asi před 10 lety z majetku státu do majetku města Slaný, které postupně opravilo veškeré střechy. Vlastně je to o tom, že to město přece jenom trošku lépe, protože si to celé jako zmenažovat lépe než ta obec. Takže co se týče toho druhého statku, ten je poměrně lépe zajištěný. Tady je doma doplnění, ještě tam kromě těch dvou statků jsou aktuálně ve správě další 4 chalupky na té návsi, včetně dnes asi neúplně extra populární osobnosti Václava Beneše Třebíského, jehož je teda tady to vpravo rodičů. Pak tady jen ukázku, to je staročeský jarmark, to je takový vrchol naší sezóny na konci srpna. My jak by si na to naštěstí nemůžeme stěžovat na návštěvnost, protože tady pouze té silnice a tak dále, tady těch lidí jako faktorů, tak tam určitě kolem 10 000 je tomu návštěvníků, možná více ročně tam je. Snažíme se i samozřejmě ta návštěvnost nám přináší také nějaké peníze, teď to vstupné je poměrně nízké a kromě těch zmíněných dotací ještě je ideální prostě, když vám tam dobře přijedou filmaři, to je takové nejzajímavější v podstatě finančně, nebo pronajímáme statek číslo 1 cestovní kanceláři, která tam měla program na Velikonoce a na Vánoce pro děti, kterými by jsme absolutně jako neměli kapacitu vůbec uspořádat. A nebo jak tady v tom případě se jedná o komerční tvocení, tady to bylo pro jistý slánský pivovar. Tak tady se hodí některých pozitiv a negativ a já už se vrátím k těm samotným financím. Takže to je z webu ministerstva kultury granty a dotace určená pro muzea a galerie. Z mého pohledu je to neúplné tohle, to, co tady vidíme. To je ten malý písmen, jo, jsou to v podstatě různě zaměřené dotační programy pro muzea, nicméně už se existují i další, o kterých jako se téměř nedozvíte, nebo třeba mi se to stalo před loni, že to bylo, jsme zkoušeli žádat na katalog výstavě, zkoušeli jsme to navléknout na mimořádně vyhlášený program, který byl tomu výročí roku 1918, protože to bylo výstava ke konci první světové války a bylo mi přímo doporučeno úřednicí prostě toho ministerstva,
ať tenhle ten program nevyužijeme, ale využijeme jiný program. Teď si to pamatuju, to je ten název, ale tady ukázka té žádosti, to je prostě kus papíru, to je tak, takovýhle kousek, tak takhle dlouhého, jako se na to různý položek, co vyplňujete, elaboráty, s tím, že jako úplně sedí ten projekt přesně na ty podmínky, jak je to myšleno, že je velmi pravděpodobné, že ty peníze z toho získáme. Já vůbec děkuji to vždycky jako dost podrobně prostě všechno konzultovat, ještě si to nechat, jak si na nečisto prostě odsouhlasit. Paní mi říkala, že jsme teprve druzí, kdo se tam přihlásil do toho programu v tom daném roce. Nicméně po několika měsících jsme dostali dopis od ředitele odboru, že jsme nesplnili nějaké podmínky, prostě, o kterých jsme předtím ani vůbec nevěděli, že ano, tam jsou. No, takže prostě ukazuji tady jenom na to, že ty dotační programy současné jsou velmi komplikované, nesmí jako zdržující, zdlouhavé, koukáte na to vůbec, si to znáte také z různých jiných institucí nebo nějaké prostě jiné praxe, ale je to naprosto potom teda nemotivující, když takhle s vámi jako komunikují a pak dostanete tuhletu odpověď. Příklad byl třeba takový, že no, nemáme ošetřené autorské právo, protože nějaké ty, jednalo se o fotografie, kresby, tam učené prostě do soukromých sběratelů, ale kdyby tohle jste věděli, jak se na to nějaký papír, tak skutečně obstaráme prostě během asi jednoho maximálně, protože s těmi sběrateli máme velmi dobré jako nastavené vztahy a tohle prostě pro nás by problém opravdu nebyl. Já tady na ukázce té žádosti jsem jenom označil tři problematická místa. To první, tam je uveden, vidíte, tak tam nejsem já, ale je tam magistr Martin Hravánek, což je starosta města, takže vlastně tohleto, aby se mohlo podat, tak to ještě musíte řešit vedení města, které samozřejmě to jako zatěžuje a mají také spinální harmonogram, takže prostě komplikace navíc. Je tam spousta parametrů, které než pochopíte, co se tím vlastně míní, tak to, abyste prostudovali prostě manuál, jako tematický okruh číslo, já nevím, co se tím myslí, jako tematickým okruhem, že zase trávíte čas zjišťováním, teda co se tím myslí, a samozřejmě psaní těch románů, prostě slušná charakteristika projektu, a také se tím zabýváte prostě důležitě třeba 3-4 týdny, a pak z toho nic není, a takže úplně jako zbytečný prostě vyhození čas, je to, že možná to byla zajímavá zkušenost, a už nikdy bych do tohohle prostě projektu nešel. A další příklad, ukazoval jsem tu Třebíc, měli jsme tam vyloženě doporučení od památkářky z MPU, co se týče možnosti získání dotace na opravu střechy jednoho z objektů v tom prvním statku, s tím, že je to velmi vysoká pravděpodobnost získání dotace, můžeme dostat až 200 000 korun, tak si říkám, tak to je zajímavé, tak jsme to podali. Ty žádosti pro to ministerstvo taky jsou poměrně teda sofistikované i v oblasti památkové péče, protože oni chtějí třeba, abyste měli hotové stavební povolení, takže to jako samo o sobě získat také nějakou dobu trvá. A vidíte tam ten příslib prostě těch peněz. A pak zase po několika měsících jsme dostali papír, že mají málo peněz, jo. A tak prostě nevíte teda, kde je ta pravda, prostě proč vás takhle dezinformují. Tak já pokročím ještě dále, zase trošku do jiné oblasti. Tady to je ukázka, to je obálka zborníků příspěvků z konference, která proběhla na půdě Národního muzea v roce 2015 a ukazuje teda nové přístupy, strategie, prostě trendy muzejnictví a prezentace teda těch muzejních sbírek.
Nicméně tohle to v podstatě jsou takové jako ideály, takže to je správné prostě dělat a jít to provat. My samozřejmě i v tom malém muzeu víme, kde ty trendy jsou a co se dá modernizovat a co se dá k lepšímu změnit a udělat digitálně a tak dále a lépe. Nicméně v podstatě, když vám tam padá ta střecha, tak na tohle to vůbec ani nemáte pomyšlení. V podstatě jako hrozně rádi bychom taky prostě byli třeba modernější, ale v podstatě řešíte úplně jiné věci a až vás to jako mrzí, že v podstatě vám pak jako ten trend prostě někam vniká. Tady zase si rýpnu teda ještě jedno do Národní muzea, nic proti tomu, jako nechci samozřejmě zpochybňovat jeho nějakou budoucí úlohu, i tu reprezentaci, co se týče prezentaci české historie, české kultury, přírody a tak prostě dále, to je určitě nezpochybnitelné. Nicméně, když se pak dozvídáte třeba, jaké částky byly vynaloženy za jenom třeba vybavení části expozice novými vitrínami, které mají tak dokonalé optické vlastnosti, že to ani lidské ucho prostě nepostřehne, protože to, že to musí být až takhle super. A je to prostě jenom pro část té expozice třeba v řádek jako desítek milionů a nám by stačilo několik v pozůvkách těch milionů, měli by jsme oba ty statky úplně v pohodě opravené, zatímco to tam takhle prostě zase vyklíkujeme teda v letošním roce, děláme asi tři metry prostě střechy. Co tím chci teda říci, že z mého pohledu našemu hodu se bohužel jako rozevírají nůžky mezi těmi velkými institucemi, které formou různých podmínek, které stát podle mého názoru dosti výhodně. Jsou to instituce, které si sám zřizuje a potom tedy jako pohled ministerstva kultury uniká spousta těch praktických prostě problémů těch malých, menších, středních, krajských, městských muzeí. Takže to si myslím, že v dnešní době velké nebezpečí a i ten materiál, který se tady mluvil předtím, tak se obávám, že v té podobě, jak to ministerstvo navrhlo, by přispěl další rozevírání těchto můžek. Tak asociaci už jsem tady představil, jo, to ještě ne. Já tady přečtu teda na závěr tady na té části, už se dostáváme teda ke konci, ale co se týče toho financování, protože samozřejmě tady je ten fakt, že tam jsou podhodnocené, že ty samozprávy to nedotáhnou, že hrozí prostě chátrání, zastarávání a tak dále, tak samozřejmě asociace si to uvědomuje, protože ta základna těch středních, menších muzeí, dejme tomu, je tam veliká a proto o této věci probíhají nějaká koncepční jednání, která se pokouší ten stav věcí změnit. A sice mezi asociací Rakou galerii, Unii zaměstnavatelských svazů a ministerstvem kultury. Já tady konkrétně, co tady přečtu, tak to jsou informace vyplývající z 12. stínu asociace Unii a galerii, který proběhl v listopadu v Ústí nad Labem. Pak tady máme nějaké podklady tedy z jednání ze středočeské krajské sekce a kolegyně Muzeí královských měst a té asociace, dále výkonné ředitelky paní Marisy Kovárkové a pana doktora Teďka Kuchyňky, kolegu, protože kolega ředitel Skladenského muzea, který sám velmi důkladně zabývá těmi legislativními otázkami, řeknu, že u nás je nejlepší člověk, který o tom může ve vztahu k muzejnictví hovořit. Tedy pokud to shrnout, záměrem těchto jednání, nebo toho, co se pokouší asociace v té komunikaci změnit, je zlepšení financování muzeí a galerií, zejména na úrovni těch menších či městských muzeí. Bohužel ta situace totiž šla i tak daleko, že nevím, v kterém městě to bylo, v několika letech minulých prostě muzeum bylo zavřené.
řečeno, že samospráva se prostě rozhodla, že to nebudou financovat, že radši podpoří třeba fotbalový klub místní, nevím tomu. Aktuálně se prý uvažuje o uzavření muzea Boženy Němcové v České Skalici, také protože Božena Němcová asi není v kruzu aktuálně. Co se týče možnosti vzniku nějakého nového dotačního programu, který by byl zaměřen právě na toto menší muzea, tak to označil s tou vyšší ředitel odboru muzeí a galerii Ministerstva kultury magistr Kubuček za běh na dlouhou trať a asi v následujících letech se toho prostě nedočkáme. Mimochodem, tak ještě tohleto místo na ministerstvu je neobsazeno a bohužel ta ministerstvo chce mít nějakého kovaného zase úředníka, nikoli člověka z praxe třeba z muzejního managementu. Tak ten nový program, pokud někdy do budoucna fungovat bude, tak by měl, kdyby ho existují analogy, a to se tohleto úplně nezvám detailně, ale fungovat podobně jako třeba u divadel nebo nějakých orchestrů, kdy by muzea určila peníze na určitý program a mohla hrazit třeba vybavení, vynaložené energie, nějaké služby, případně třeba i výplaty nebo zaplatit nějaké externisty. Zatím, aspoň co vypadá stejně, je příprava úpravy existujících, stávajících prostě programů ministerstva, aby tedy to získávání těch financí bylo jednodušší, tedy, což se hezky poslouchá, když vidíte ty žádosti, které šíleně dlouhé a měly být odstraněny ty nejméně populární v praxi obtěžující bariéry, včetně zkrácení termínů pro vyhodnocení těch žádostí, protože možná se vyznáte z praxe, je to jako vtipné, když třeba pořádáte akci na jaře a třeba až někdy jako atrakci v dubnu a v květnu teprve dostanete rozhodnutí, jako jestli na tu proběhlou už vlastně akci dostanete tu dotaci, jako je to všechno hodně pozdě. Tak přes tohleto určitě jako nějaké míry optimistickou vizi by podle vyjádření ministryně financí se měly omezovat výdaje, včetně snížení rozpočtu ministerstva kultury, takže uvidíme v praxi, jak to bude s tím novým fondem vypadat. Tak. Já už se vidím v plném konci tohleto, nebo už jsem tedy čerpal, nicméně ještě kolega, možná já nevím, jestli tady někdo by na to dokázal odpovědět, ještě kolega doktor Kuklínka mě požádal, abych se zeptal tady do pléna, možná spíše to tedy na myšlení, co se týče opatření GDPR, tak zase ve velmi specifické oblasti, jako je muzejnictví, toto naráží na různá úskalí. A sice konkrétně to, zda by v GDPR mohla mít muzea výjimku při evidenci výjimkových předmětů a historickém bádání. Jedná se zejména o nějaké středověku, ale třeba nějaké bádání jako moderní historie, protože často narážíte na lidi, kteří prostě žijí, nebo třeba chcete uložit jako výjimkový předmět nějaký volební lístek, prostě ty osobní data tam jsou, tak jak se k tomuto postavit. Samozřejmě ten muzejník je v tom, nechce dělat jako zneužít, ale ano. Ta výjimka v České adaptaci GDPR je tam? Je tam, zaváděli jsme ji tam, protože by mělo být schváleno. Je to samozřejmě obecně popsáno, ale myslím si, že vám většina těch věcí se toho reálně netýká, ale je to tam vysloveně mírný vědecké statistické.
zkrátky nic nemůže může. Výborně, děkuju. Tak to dobře, a to už je vlastně tady úplný konec. Já uzavřu, to nebudu závěr takové teoretické, takže tady pozvánku dám do muzea, která aktuálně byla otevřena 21. března výstava Přemysla Martince, který se pohybuje na pomocí surrealismu a artu, a je to velmi skutečně pozoruhodný člověk. Takže pokud byste měli skutečně cestu kolem Slavého, neváhejte se zastavit u nás v muzeu, případně také ve Třebíči. Takže děkuji za pozornost a nyní můžeme se dále tady diskutovat, ale jak jsem říkal, nejsem nějakým legislativním expertem, ideátorem, ale spíš ještě řadovým muzejníkem. Určitá kritéria, který by ta instituce měla dosáhnout, je vyřizována
městem nebo krajem, tak to znamená, že město kraj by tím dokazovalo, že mu na té instituci záleží, a pak by přistoupil stát s tou svou další dotací. Protože, jak jste sám řekl, těch institucí vzniká obrovské množství, jsou všelijaké kvality a mají nejrůznější záměry. Já taky děkuji, já nevím, jak tohle to bylo, ten proces transformace, teda v tom roce 89 mi není úplně přesně teda znám, ale je jisté, že už od těch 90. let prostě muzeum bylo městem Slavým a prostě ukazuje se, že samospráva to prostě táhne opravdu teda obtížně. No, já nevím, jestli teda víš, než formou dotačního programu, kde bylo úplně lepší, aby prostě ze státního rozpočtu se na to teda přispívalo. Jestli můžu si přisadit, já jsem sama teda za to, aby vždycky převažovalo systémové financování od toho zřizovatele. Ale stát by měl mít rozhodně takových programů víc, jestliže říkáte, že převízi záleží na tom, jak pan starosta zrovna podniká nebo nepodniká, tak přitom tam máte takový skos. To je jako ty spají tu obcí, co tady mě nebudu zvládět, ale to je to až učitelné, teda někdy jako to se pochází. Tak ještě teď, jo, já jsem ještě, jak jste říkal, pardon, já jenom dodávám tady k tomu, jak jste říkal s tím podhodnocením počtu zaměstnanců toho ministerstva nebo toho příslušného oddělení, to je opravdu špatné, ten vývoj tam jde asi teda dost pomalu. Je třeba zmíním jako jiný příklad zase, co se týče hodnocení systému, hodnocení nějakých těch akreditací, registrace a tak dále, jako velmi dobrý podnítkem je pro to mohl být benchmarky muzeí, který prochází už ale tím třetím rokem nějakým upgradem a my prostě nemáme vůbec jako z toho ty výstupy, to srovnání s těmi ostatními prostě muzeí, které by pro nás bylo zajímavé, nebo jak by se ukázalo, kde jsou třeba naše mezery, nebo kde jsou naopak pozitivní, prostě kam se posunou dál, protože pokud by tak to tam dělá jako jeden člověk, ale to. A to je taky na ministerstvu kultury, ten benchmarking? Já vlastně myslím, že ano, že to je potřeba, nejpůsob. Nejpůsob. To jako přidruženě, dejme tomu. Tak se říká, benchmarkingu se počítají. Já o tom vím, ale se to udělal městí a muzejnictví, to je prostě něco jiného. Nám tam celou dobu vysvětlovali, že když bychom chtěli dělat
muzeí, tak je to doopravdy o tom, jak teďka připoutáme lidi. A celý ten klíč je, a vlastně celou dobu nám tam vysvětlovali o tom, jak nejlíp představit ty sbírky a prezentovat je tak, aby byly co nejvíc nejzábavnější. A bohužel, jestli to není problém v současnosti a víceméně komerce. Třeba když se mluvilo o těch grantech, tak já jsem svýho času dělal literární divadelní, takový občanský sdružení, ale to je jedno, to je daleko, ale základ v tom byl, že my jsme měli možnost získávat granty, ale věděli jsme, že to první kritérium, to první síto, je, že v něm nesmí být chyba. Protože v okamžiku, kdy je ten grant špatně podaný, tak už v tom okamžiku je tam ta chyba. A jestli spíš není možná cesta právě dál navazovat na ty granty a jak jste vy tam už po té zkušenosti, už víte, kde jste udělali chybu, co tam chybělo, jak tam chybělo a jestli není cesta lepší komunikace, jak lepší komunikace s úřady, tak hlavně se lepší komunikace s lidma. A je krásná myšlenka to, jak tam děláte ty velikonoční akce, že část turnajů máte cestovka, to je úplně nádherný a to je podle mě ten způsob, jak se tam děláte. Já už se snažím, jako to, co říkáte, jako v té praxi bavit se s těmi lidmi, s těmi úřady a je to velmi jako jemná diplomacie, bych řekl, aby ty vztahy prostě byly pokud možno přátelské a prostě dobré a maximálně jsme si nějak vyhověli, poučili se prostě z těch minulých chyb. Jinak taky, jak jste řekl, že je ten tlak prostě na to, víme tomu, aby to bylo co nejzábavnější, aby to odpovídalo těm dnešním jako technologickým trendům, tak nás to jako posouvá, to já se obávám jako v oboru velmi jako nějakým Disneylandu prostě a to asi nikdo nechceme, jako řekl, třeba velmi citlivě zvážit, jak to bude vypadat ta výstava nebo ta expozice nebo nějaký prostě jiný program, aby to bylo v nějaké určité harmonii, teda z mého pohledu, to znamená, aby tam byla vyvážena ta odbornost, aby si člověk vlastně učil, ale téměř jako bezděčně, jako se zábavnou formou a nemusí to znamenat, že všude budou interaktivní obrazovky, ale dá se to udělat prostě to trošku jako fištron a prostě na tohleto kreativní lidi prostě, no. A ještě, jak jste říkal na začátku, s tím problémem financování ze strany těch měst, mě to připadá, že se o tom tady bavili předtím s kolegou tady zvládne, na chodbě, mě všichni ten vztah do těch měst je až trošku schizofrenní, jako nechce tady k tomu, že vlastně jako provoz toho muzea, ty náklady, na to prostě jako hrozně zatěžuje, jsou to prostě miliony pro to město, malé sídlo kolikrát, ale zase je to vlastně to rodinné stříbro, je to ta výhodní skříň prostě toho města, kterou se prostě chtějí jako chlubit, že se toho vlastně nechtějí vzdát, jo, takže takové důsečné vlastně, je to připadá. Možná tady doplním jenom přednášce, že vlastně Národní muzeum sice by mělo být tím vedoucím, to vedoucí institucí a většina jejich zaměstnanců je asociace a samotné Národní muzeum asociace umění. Protože je tady, že vlastně asociace umění by být bez Národního muzea, snaží se mluvit toho zákona. Co se týká nějakého financování, co mám chtěl dobrýt spíš k těm dotacím, tak protože jeden ze standardizovaných, jedna z věcí standardizovaných služeb muzea pro vyučování sbírek, shromažďování sbírek i prezentace, tak samotné prezentace dotace vznikla až v roce 2016. Do té doby ISA, která byla, tak vlastně všechny dotace na ministerstvu kultury evropské, nějak už to má na města těžko může dosáhnout nějaký evropský grant. Těch 30% prostě nebo tu spolupčasné si ženem, co jsme měli rádi, že dokáže se tam dostávat v pozici. A tím pádem je to vlastně taková vlastně dobře, když se do té primáty dělat na té zvanou prezentaci chvílek, ale já bych mám tím odporu najednou vlastně stát dal nějaký zákon, kde by se chvílky měl starat, ale by se stará mluva pianistická, pianistické kole, že jsme se dostaneme hýtmanství, stačí tam dát do průměr a v té kluce vlastně porušujete zákon 120
2000 úřední snímka, kde jasně psáno od vás 200 pokuta až 2 miliony za to, že umístíte předměty špatné prostředí do vlastní vědomí. A najednou, co s tím udělat, jak vlastně nic. Můžete jenom hlasit, je to špatně a opustit své místo, jste veškerý vydala zbýtka, čekat na dalšího úředníka, který přijde, řekne je to špatně. A najednou vlastně to se dostává do té situace, že by mělo dát ještě více peněz na muzeum, protože porušuje jeden zákon, který nastanovuje stát, který nemá na to žádné peníze ani dotací, ani nějaké jiné programy. Takže s vámi se mi vždycky vykoryl, to ještě to zmínil, že bez bych tam máte aktivali, takže tam bych dnes jste do práci měl větší stát než to. Já možná ještě malé doplnění, co se týče těch vlastních podílů, tak třeba teď v Středočeský kraj, pokud jim, tak tam ten vlastní podíl zvýšil na 40%, co se týče fondu obnovy památek a kultury, a už jako ten vlastní podíl se vlastně stává problémem, jo, my teď se hádujeme třeba právě v případu té Třebíce, kolik vlastně dá ta obec a kolik prostě dáme my, a oni se samozřejmě snaží dát jako co nejméně. Zase, abych tomu ministerstvu úplně nekřivdil, tak jsme dostali v loňském roce, tuším, že to bylo necelý 300 tisíc na vybavení té depozitáře, ale zase na ten vlastní podíl bychom neměli, zastupitelstvo města muselo prostě na to uvolnit mimořádné prostředky, ale proběhlo to naštěstí docela hladce, protože prostě viděli, že ten stát dá ten větší podíl. Tak jo, děkuju za pozornost. Nebo ještě, paní? Není ani takovou pozitivní komentářskou informaci. U nás je vlastně v tom roce 90 stálo, kteří teda podešli od státu instituce a jim to se nedá, že to se nezabývalo tím jejich finančním zabezpečením. Já vždycky dávám dobrý příklad Francie, která svého času to už začalo dělit v 80. letech. Já jsem tam říkal teď v tím vlastním knihovém, tyhle ty pilot kony, kterými pořádáme tematicky, skutečně fungujou jako nějaký lidský setkání lidí s oborů, i třeba s veřejností, kterou tu daná problematika zajímá, jsou to věci, které jsou otevřené. Ta pozvánka nebyla nějaká selektivní, byla normálně na Facebooku, na veřejném internetu. My samozřejmě, pokud se přesuneme do té věci, co dělají politici a co mohou dělat politici, tak my v rámci věcí, které připravujeme, buď to jako pirátská strana, nebo jsou to návrhy, kterými se samozřejmě musíme zabývat, jak přichází od vlády, nebo jsou to jiné návrhy jiných politických stran, tak na poli poslanecký sněmovny a oni nás teda nemají moc rádi, protože nejsou zvyklí, že do toho baráku chodí nějaký lidi cizí, zvenčí. Nejradši by byl tohle britský parlament, nemá prostě na prohlídku, ale tam ani se jako někam poslancům to vůbec se nenosí, že byste někoho potkal fyzicky. Takže na téma muzea, galerie je podobně jako knihovny, pokud se dostává nám na stůl nějaká legislativa, nebo my to iniciujeme, jako jsme teď šli trochu naproti novelám autorského zákona, tak u nás ve sněmovně probíhají velmi pravidelné pracovní skupiny, nejsou to takový ty konzorce nebo okolí, nebo co dělají ty ministerstva, jak tam všichni přijdou, vypovídají se, oni si toho očkrtnou a řeknou, konzultovali jsme to s veřejností, kde se skutečně jako ty lidi, kteří s náma spolupracují, se podílejí na té tvorbě těch návrhů. Takže je to zároveň pro vás tady třeba z oboru i pozvánka, jestli tady si tam třeba i vyměníte kontakt, nebo nám tady necháte na sebe kontakt,
tak samozřejmě pokud se otázka muzea, galerii, zákon muzeí se nějak opráší, nevím, jestli na půdorysu existujícího, starého, vlastně neplatného, že jo, je to teď. On platí ten zákon o ochraně sbírek. No, ale tak ten omezený, ten sotemácký, už není žádný. No, nějaký takový ten, zůstal ten část o ochraně sbírek, ale zákon o muzeí jako takovej. Zákon o muzeí jako takový jako není. Máme nějaký drafty různé. No, nějaký z 50. let. My máme nějaký návrhy na nový drafty, takže pokud budeme otvírat tady tu cestu, a jakože bychom chtěli, tak určitě, pokud máte zájem, můžete se účastnit těch workshopů, které už teda spíše jsou pro ty lidi, kteří mají tu odbornou zkušenost, buď to v nějaké exekutivní pozici v provozu, nebo jsou legislativci, kteří se tím zabývali, nebo třeba zastupují zřizovatele nějaké instituce. Takže to je jenom doplnění tady k tomu. Můžu jenom na závěr, já si jenom opravdu vážím tady toho přístupu, to je super. A to, co jsem tady hodně zdůrazňoval, je, co se týče oboru muzejnictví vůbec, tak si myslím, že je zásadní komunikace s asociací muzeí a galerií, která skutečně to má odborné prostě svoje složky a osobně zaujaté velmi zkušené lidi prostě pro pozitivní posun tady těch věcí. A jak já jsem zase znamenal, tak nejsou tam všichni, takže určitě to portfolio těch institucí, na které bychom se měli obrátit, bude širší. Já vám děkuju. Tady teď na této stage bude 20 minut pauza, pak bude posledním bodem tady Ondra Profán, poslanec, který byl zastupitel Prahy, soustředí se na digitalizaci otevřený data, ale i třeba otevřený software. Jinak vedle teď začíná taková ministerstvo otevřená paluba, bude tam paní ředitelka z knihovny Zloun, bude tam můj úkol, bude tam víc lidí, se asi bude takový víc debatnější a za 20 minut tady pokračuje, já poprosím o Luděka s ohledem, musíte odcházet, můžete se tím vedle občerstvení přinést, cíl jsem tady přece jenom teplej a za 20 minut tady bude pokračovat program a teď jeden program na tý nižší stage, kam se stejně asi všichni nevěděte. Já vám děkuji ještě. V rámci programu týhle velký stage a já bych tady chtěl přivítat Ondru Profanta, poslance za Piráty, jednoho ze zakladatelů dokonce pirátské strany a bývalýho opozičního zastupitele na pražském magistrátu a našeho specialistu na open source a na digitalizaci a mimo jiný taky garanta otázky IT za pirátskou stranu, což podle způsobu jeho projevu poznáte, že to je nejen politik, ale i hardcore ajťák. Tak můžeme zaběhnout v našich otázkách pak i do velmi technických otázek, anebo se taky můžeme bavit o fenoménu kultury a digitalizace. Já už ti dám slovo, Ondro, prosím. Ahoj. Tak. Takže Ivan už tě představil. Co nejmyslou je zřejmé, že jsem milovník všeho otevřeného softwaru, hardwaru i umění, k čemu se budeme stále vracet této přednášce. Já jsem si tady jako pojem kultura vzal ten nejširší slovo smysl daného slova a to opravdu takové to, co po nás zbyde hodnotné, protože rozhodně mě tam zajímá i vzdělání, věda a podobně, ale ono to, tam je to viditelnější a pak to probublává i do té klasické živější kultury. A
Moje prezentace asi nebude mít příliš překvapivé závěry, když se vezmou její východiska, ale spíš bude vzbuzovat otázky. Varuju předem. Svět se mění, to je asi všem jasné. Máme zcela nové možnosti, jak tvořit, jak sdílet svou tvorbu, jak prezentovat svou tvorbu, jak si hledat fanoušky, jak uchovávat materiály. Tohle všechno se změnilo. Také se změnilo to, že obsahu je výrazně víc, než můžeme vnímat. Třeba typický server YouTube asi všichni znáte, a každou minutu přibudou hodiny video obsahu. No, takže, kdybyste se na to chtěli dívat, tak se budete dívat na stovky paralelních videí celou dobu, protože to tam neustále přibývá. Dále, co se zmínilo, téměř každý se může vyjádřit. Teď by jsem primárně umělecký, ale jakoby jakákoliv kultura si buduje svůj vlastní žánr. Není to rozstříštěné do několika hlavních žánrů, ale je to opravdu tak, že každý si chce najít tu svou pozici, tu své vyjádření, tu svou kulturu, tak může. A v neposlední řadě všechno je remix. To je asi na jednu stranu očividná, a na druhou stranu kontroverzní. Většina věcí v nějaké formě byla vykonána a my je vylepšujeme. Což je absolutně správně, že jo? Většinou ve spoustě věcí to takhle děláme. Nebo popřípadě se mění komplexita těch forem a podobně. A to je dobře, protože samozřejmě to, že třeba něco bylo krásný obraz, je fajn, ale dnešní publikum je zmyslenější, jak chce třeba pohyblivý krásný obraz, že jo? No. A pak jsou tam ty další změny, jako že nosiče a kontext hrají strašnou roli. Si to známe všichni, že když nám dneska, nebo typicky gramofonová deska, není až tak rozšířená, jako bývala. Dneska už vstupují i CDčka, spousta lidí si dneska ani nemá kde přehrát CDčko, o kazetách a podobně nemluvě. A takže to jsou všechno změny technického charakteru, který se děl. A dějou se překotně, dějou se v rámci našeho života. Jo. Vy sami máte prostě doma nebo nějaký nosiče s nějakým uměním, které vlastně už ani nemáte jak přehrát. A nebo to běžně neděláte, protože je to pro vás příliš komplikované. Když si z vás kdo na posled přehrá nějakou kazetu? Tak, dva lidi v publiku máme. Další věc zase, ale na druhou stranu, my to můžeme uchovat. To je přesně to, už jsme se zmínili o tom YouTube, že jo? Kdo by si, když si představil, když, jako před 70 lety jsme to ještě měli, takže tady ještě blíže, ale že prostě televize vysílala pár hodin denně, jo, a dneska, jak jsme si řekli na YouTube, jenom prostě obsah prší. To je prostě obrovská změna, který je potřeba se přizpůsobit. A my budeme nacházet různé věci, které jsou problém. Tak. A já teď zase odskočím k vědě. Když se řekne věda, tak co si představíte? Já si představím odborný článek, silně citovaný. Asi není spolu. Představím si snad většinou kultivovanou diskuzi o něm. A všechno to má. Ale ono se to dneska zcela zhroutilo. A to v oblasti, kterou si byste netypli prvotně. Protože
tyhle zásady se sice moc nezměnily, ale zároveň ujel vlak k tomu, co je reálně možné. Ta prokazatelnost podle mě je horší, než byla před lety. Protože my jsme se vůbec nenaučili pracovat se zdroji, zdrojovými daty a tak dále. Že? Jo, to, že vy dneska napíšete odborný článek tak, jak jste ho napsali v 50. letech, je hezké. Ale to vám vůbec ne... Pro dnešní dobu je to strašné neuchování informace. Vy jste uvedli úplně malinkou část kontextu. Jo? Samozřejmě v té době jste neměli technické možnosti, jak jednoduše otisknout něco jiného než článek. Protože máte časopis, tam otisknete článek. Ale v dnešním světě máte teda ten článek, je ten obsah toho, co jste zjistili. Ale k tomu máte nějaký data. A máte něco, jak jste ty data zpracovávali. A podobně věci. Co se dneska dá všechno jednoduše uchovat. Ve zdrojových zpracovatelných datech, když je to tabulka, tak v tabulce. Když na tím děláte nějaký výpočet, jak zaznamená ty výpočty. Jo, prostě, ale vlastně dnešní videa absolutně zamrzla v tom, že nám řekne jako výsledné číslo a ten rámcový vědecký postup. Ale to je strašně málo, protože ten postup už dávno není vše. Nám se do toho montuje technika a věda. Příklad, používáme spousty čidel. Ty čidla samozřejmě nejsou neomylné. Ty čidla mají různé chyby. A když budeme se snažit rekonstruovat nějaký třeba experiment, potřebujeme vědět, jaký chyby mají. Jo, samozřejmě, že to prostě hraje roli. Jo, samozřejmě, že my si hrajeme teď na to, že přece jsme si kupovali tak kvalitní čidlo, že změřilo to, co mělo. Ale zaprvé, za 20 let někdo možná bude potřeba vědět přesněji, jak bylo kvalitní. A za druhý třeba se v tom najde nějaká chyba. Že úplně běžný třeba u softwaru. Třeba můj dědeček je matematik a pracoval s mnou pokročilou matematikou a tam třeba člověk pomáhá s počítačem. No já jsem zkoumal jakoby prostě do jaký míry rozumí tomu, co ten moment ten počítač dělá. No, nerozumí. Se spoléhal na to, že nějaký výrobce toho programu umí implementovat ty matematické funkce lépe. Nebo je umí vypadat tak dobře, že můžou posunout hranice současného bádání. A to je ohromný problém, protože já řeknu, já tomu nevěřím, tam určitě bude nějaká chyba. A velmi pravděpodobně budu mít pravdu. V softwaru jsou furt chyby. A to je třeba jeden z ohromných problémů i prokazatelnosti vědy. Když mi někdo řekne, tady jsme to prostě vyřešili v tomhle softwaru, já chci vědět, a jaký přesný algoritmus tak tomu použil, jakou jeho implementaci, protože to jsou věci, které to ovlivňují. Jo? Samozřejmě, dokavač se budeme úplně jednoduchých věcí, ale samozřejmě to dnešní poznání je většinou tak složitý, že to platí. Moje maminka je třeba archeoložka, takže jsem viděl, jak pracují s fotkama. To je prostě hrozné. Oni vezmou fotku a si tak přefotoshopují, aby to bylo pěkný a tak. Je prostě z toho vydedukovat, co se vlastně vyfotilo původně. A co z toho je nějaká dodatečná tvorba, může být občas těžký, protože samozřejmě jedna věc je třeba zvýraznit kontrast, druhá věc je už prostě dělat nějaké složitější transformace a podobně. Plus věci v nějakém kontextu, jak třeba amatérsky dost často přidávají měřítka a podobně. To je prostě problém. Já samozřejmě chápu, že to je složitý těmhle věcem rozumět. Já jim rozumím, protože prostě píšu software a vím, kde jsou ty problémy. No prostě jsem schopný říct, tenhle software tady řeší mapu. Mapa je jako hezký příklad. Co by na to mohlo být těžký? Tak tady mám nějaký území, tady mám nějakou řeku, jednoduchý. No tak samozřejmě třeba projekce. Prostě středoškolský zeměpis. Máme několik různých projekcí, každá to zkresluje jinak. No a pak, když chci opravdu pracovat s přesnýma datama, tak tohle hraje velkou roli.
přesně takhle to mám v těch dalších oblastech. Jo, prostě fyzika, matematika a i ty humanitní vědy, když prostě budu dělat dneska tak populární třeba analýzy různých slov nebo chování na Facebooku nebo co. Jo, tak prostě to, že udělám nějaký tech cloud a napíšu k tomu, tady ty lidi víc mluví prostě, tady ty lidi víc věří fake news, je hezký, ale pokud bych tam nezanesl, třeba jak přesně jsem udělal ty relace, tak to může být extrémně nevypovídající, protože já jsem prostě mohl vzít něco, co se třeba chová jinak. A jenom pro informaci, jo, ten problém může být třeba v tom, že ten software se překládá a v nějakém zahraničním překladu vypadá vlastně jinak v reálu. A pokud to mám třeba, zkoumal jsem na mezinárodním vzorku, tak mě vůbec nedošlo, že prostě lidi, co ten software třeba použijí v angličtině, tu věc vidí úplně jinak, než ty, co to použijí v češtině. A to je prostě zcela legitimní chyba, která se stane, ale pokud jsem nedokázal uvést všechny ty věci, tak prostě není zaznamenatelná, není reprodukovatelná a pracujeme se špatnou informací. A samozřejmě, kam tím směřuju, je prostě to archivnictví, dlouhodobé uchovávání a znovu použitelnost, protože to je dneska, to jsou vlastně ty kámeny úrazu. Mě to vlastně fascinuje tenhle příklad vědy, která si nejdřív vybudovala ten docela úctyhodný aparát. Naučila s ním všechny pracovat, všechny přesvědčila, jak je důvěryhodná, a pak se na to tak nějak poslední 30 letech úplně vykašlala a neumí se aktualizovat těm moderním trendům. A jenom velmi zlomkové obory s těmito věcmi umí pracovat. Prostě přidat zdrojová data, přidat algoritmus, podle kterého jsme to dělali a tak dále. Tak. Teď zase přijdeme k něčemu trošku jinému, a ono se nám to postupně spojí. Teď se zase trošku zabrousíme do oblasti kultury. Já jsem to pojmenoval vynález zkázy. A to je Digital Rights Management. Takže správa autorských práv. Respektive jejich technické vynucování. Myšlenka je jednoduchá. Cení elektronickou knihu, třeba někdo si ji koupí a já chci, aby si ji četl jenom on a nikdo jiný. Což není vůbec šťastná myšlenka, ale dejme tomu. Problém je to, jak se to vynucuje. Protože dneska to vynucuje extrémními technickými prostředky, které jsou opět celá netransparentní. A například v knihovnictví nastane velký problém. Kolik je to knihovníků? Tak, hodně. Jo, takže vy máte knihu, máte ji v elektronické verzi, proč byste ji dneska měli mít v jiný, jo, to prostě drobnějších věcí, vůbec nedává žádný smysl, ale a vy to máte uchovat. Máte to jako zákonnou povinnost, že jo? No a teď on má to někdo dělat s nějakým DRM. To znamená, že na to potřebuje nějaký Kaizl, abyste to otevřeli, nebo nějaký Adobe DRM. No co s tím budete dělat za 20, 30 let, až takovýhle zařízení mít nebudete? Ano. No, jasně. Ale mě jde o to, že vlastně když to jako ten profesionál, který s tím pracuje, vůbec nemluvím na tom, že se samozřejmě je to absolutní omezování práv uživatelů, přesně jak bylo řečeno. Jo, protože proč mám problém počít svou knížku někomu a vůbec, jako, když já si něco koupím a někdo říká, že je to můj majetek, tak já mám právo to využívat. Tohle je nějaká hodně specifická forma, jo, celý model kopírovacího monopolu copyrightu je nějaká zvláštní forma pronájmu. Protože já nerozhoduju o tom, co jsem si koupil, ten furt většinou rozhoduje ten držitel těch majetkových práv. A
Tady prostě to DRM je extrémní problém. Jo? Protože tohle vám pro mě nezaručí, že budou existovat ty zařízení. Že budou, tam se použije prostě, kdybyste to chtěli vidět technicky, jak je tam privátní veřejný klíč a tyhle věci. A de facto jde o to, kdo má ten privátní klíč, což v případě těchto jsou ty korporace, které to DRM provozují. A nikdo vám nezaručí, že ta korporace vám nikdy něco takového dá. A když by se vám to nepodařilo prolomit, což je jediný způsob, na kterým dneska tahle část vlastně toho našeho kulturního dědictví stojí, že ty ochrany jsou tak špatně udělané, že oni za 15-20 let jsou neúčinní. No, dneska prostě nějaká ochrana z 90. let nás nezajímá, protože prostě ani, vy si ani nevšimnete už dneska, že tam je. No, to je tak moc převálcované. No, nicméně to samozřejmě není koncepční řešení. Vracíme se k tomu problému teď. Já kdybych byl prostě zodpovědný za digitální část knihovny, tak co s tím sakra mám dělat, že mi tady někdo dává nějakého, že mi tady řekne, no tady máš Kindle, tam to přečteš, tady máš teda ty soubory, ty v ničem jenom přečteš, až si ti ten Kindle rozbije, tak už to neotevřeš. Jo, prostě de facto mi ten člověk nemožný udělat práci. A to jsou prostě opravdu ty, to je jedna z obrovských krizí, které řešíme. Já se zase vrátím k tomu heslu svět se mění, protože svět se mění, jsem se tady uvedl zase jenom trošku víc klasický kulturní příklad, že ho by prostě před pár lety řekl, že bude tak populární nový cirkus. Nikdo, jo, prostě to je logický, ty odvětví jsou nový. Ale druhý odvětví, o kterém bych se rád zmínil, jsou počítačové hry. To je obrovský rostoucí biznis. A nevěřili byste tomu, oni to nejsou jenom takové dětinské hry, kde můžete po někom střílet nebo tak. A my jsme to vlastně jedny z nejkomplexnějších a nejpropracovanějších her dnešní děl, přesně tak, omlouvám se, děl dnešní doby. A konců, když si vezmeme českou hru Kingdoms Come Deliverance, tak to je prostě epos graficky na úrovni téměř filmu, že jo, dubovaný s obrovským množstvím zápletek a podobně. Já jsem se bavil s tvůrci té hry a bavil jsem se o tom, jak je to těžké udělat. A vy potřebujete prostě ty specializované grafiky, nepotřebujete jenom lidi, co nakreslí hezký obrázek, který nakreslí ten hezký obrázek, který bude zapadat do toho, když se bude ten model hejbat. A takovýhle jako hodně specializovaný věci, kterých je tam hodně. Potřebujete, že nějakou hudbu na pozadí, která nebude otravná, když to budete hrát 60 hodin v kuse a podobné věci. A co myslíte? Kdo byl pro ně, pro tvůrce této české hry, co byl největší problém, jaké lidi sehnat? Ivan to ví, ten nebude napovídat. Tak. Ještě někdo nějaký tip? Tak. Padli tu programátoři a historici. Ani jedno není pravda. Programátoři, klasické, trh práce, absolutně nejdou sehnat a tak dále. A samozřejmě kvalitní historik, který bude mít ten dar toho, že bude umět tu historii vlastně vyprávět a hledat ty místa pro ty zápletky nějak inteligentně, aby to úplně nepřekračovalo tu historickou linii a zároveň to bylo nějak zábavný. To je samozřejmě těžký, protože hodně odborníků je prostě takových nudných a nechce vybočit z těch faktografie. Ale ani jeden z těch měli pravdu. Autoři mi říkali, že jedním z největších problémů vlastně byli různý storytelleři a podobně, kteří vlastně dělají něco jako choreografii těch jednotlivých zápletek a to konkrétní. Že? Nebo zápletka je jasná, tady někoho unesli, ty ho máš zachránit. A teď co přesně bude, jaký tam budou přesně detaily po cestě? To někdo musí popsat, to prostě nějaký
grafik třeba graficky navrhne, nějaký programátor to rozhejbe a všechno tohle. Ale mě to překvapilo, prostě programátoři, grafici, to se prej dá sehnat, ale tyhle ty jakoby... dramaturg, samozřejmě je to jako širší, jo? Jenom mně se to strašně líbilo jako příklad toho, co jim chybělo a kde měli problém najít kvalitní lidi. Ono to samozřejmě, ať to pojmenujeme jakkoliv, tak to nebude úplně odpovídat, protože pro tu hru se to dělá jinak, a zvlášť pro takovouhle jako velkou hru, protože ten detail je jiný, jo. Samozřejmě bude spousta her, kde takovéhle věci nejsou. Ale jakoby, takže já si myslím, že většina společnost prostě třeba ty hry vnímá jako opravdu to je takový to násilný, kde se po něčem střílí, nebo takový ty dětský hry, tak je tam něco barevného, hejbe se to, taková ztráta času. Ale třeba zrovna ten Kingdoms Cup, to je ukázka prostě ohromného eposu, nebo třeba Zaklínač 3, to je prostě podle mě jakoby to překonalo ty knihy, rozhodně všechny jako grafické zpracování typu filmy, seriál a tak dále, protože prostě ten svět byl živý. A prostě to, co my jsme měli v lineárním knižním příběhu, tak najednou tady ožilo do prostoru, který my můžeme ovlivňovat, kde my můžeme od takových detailů jako oblíkat postavy po rozhodnutí epických rozměrů a podobně. Jsou prostě úžasné věci, které samozřejmě, aby se zapracovaly, aby to dávalo hlavu, jsou těžké. Tak. Tohle je třeba výjimečný příklad. Tohle je svobodná hra Zero AD. Prostě tohle dělají lidi ve volném čase. Je to real-timeová strategie. A myslím si, že prostě to má nádherné grafické zpracování, je to funkční, volně si to můžete stáhnout a tak dále. Jenom jako pro ukázku, že ty věci jsou velký a zároveň tohle prostě dělá tým, ten core tým je 5 lidí napříč světem, já jsem se s nima na únoru sešel, kteří pracují na takovýchto věcech. Tak. No. A já jsem se tomu trošku vyhýbal, ale jak jsme viděli, tak ten problém je zaprvé, že ty věci nevždy chápeme. To znamená, prostě to je třeba těch vědeckých článků, nechápeme ten jejich kontext. Nemáme ho zažitý, nevnímáme jako důležitý kontext. No, pro mě, jako pro programátora, když mi někdo řekne, tady jsem udělal tento výpočet, tak je přirozený říct, a jaký jsi měl teda podklady a jak jsi přesně ten výpočet dělal. A to prostě neumíme. Další věc je, že se neumíme pořád s těma technologiema, že prostě řekneme, to DRM to potřebuje kvůli tým ochraně autorských práv. A je to prostě konec. A já si myslím, že prostě opravdu tady měl svět velkou šanci na změnu. To byl vlastně v první přednášce mluvil David František Wagner. To je ten kulturní, jak má třmena. A protože ty modely existují, akorát bohužel byla prolongovaná jiná cesta. Případně se neumíme sjednotit na tom, co bychom chtěli. Například, jak se pojímají autorská práva, aspoň jako kopírovací monopol dnes, že jo. Takže všechno je chráněno a když vy chcete něco použít, tak si musíte udělat detektivní pátrání o tom, kdo je držitelem práv. Nedej bože, když je to komplexní dílo, tak je to úplně, že jo, koncí, abyste to mohli použít. Ještě velmi nedávno v Německu i ve Spojených státech to bylo tak, že byl seznam chráněných děl jasně vyjmenovaný. To znamená, ten, kdo se chtěl dílo chránit, protože prostě já to měl komerční zájem, a ho měl. Což nám přesně odpovídá na tu směrnici, na to, co se ty europoslanci snažili udělat u těch upload filtrů. Když je tady nějaký chráněné dílo, nikdo na něj má práva, tak tam nesmí. Problém je, že my dneska ten seznam děl nemáme. To je problém té směrnice.
Stejně tak my nejsme schopni žádný jednotlivec není jednoduše schopný ověřit, co je vlastně autorsky chráněný, co není, kdo je tím pravým držitelem práv. Já prostě, jo, kromě nějakého, nevím, papíru notáře třeba, téměř nemůžu to prokázat. A když mi někdo řekne, jo, ten obrázek jsem nakreslil a použij ho. No tak mi asi udělal práva, jestli teda on byl tím držitelem. Jo, například Steven Spielberg, když po tom, co natočil Ready Player One, jestli jste viděli takový velmi akční film se spoustou odkazů na 80-kový a 90-kový filmy a prostě kulturní tvorbu. V každý scéně byl nějaký odkaz na nějaký jiný díl a říkal, nikdy bych tohle nemohl veřejně udělat, pokud bych to nebyl já, prostě nezavolal do té společnosti a řekl mi, jo, dáte mi ty práva nějak plošně na tohle, jo, dáme. Ale prostě kdyby to nebyla jeho osoba, která je všechny znala osobně, mohla je takhle uvolat, tak říkám, ne, to bychom nikdy nedali, bychom to jako dělali tím, že bychom se najeli právní kancelář a řekli, tak tady chceme kus Firefly, tak tady chceme kus tohodle. Jo, to by prostě nefungovalo. A to je jeden z těch problémů toho současného digitálního vývoje. My máme jako úplně nepoužitelný copyright, který nevyhovuje tvůrcům, protože ty se cítí nedostatečně chráněný, jak jsme třeba viděli teď u té směrnice, který vlastně nevyhovuje komukoliv, prostě musí pracovat. Když prostě Steven Spielberg mi řekne, že tohle by bylo skoro nemožný, tak to je asi špatně. A který rozhodně nevyhovuje uživatelům, kteří jsou fakt jako šikanovaný na každém kroku. Jak jsem říkal, namísto toho, abych já si koupil něco, tak já si to pronajímám. Když si koupím obraz, tak mám fyzický obraz. Když se rozhodnu spálit, tak je to asi škoda, ale můžu to udělat. A když třeba Kindlu se povedla úžasná věc, tamhle ty čtečky elektronických knih, oni autorům z těch zařízení na dálku vymazali Orwella, protože prostě zjistili, že na to mají špatně koupený práva. Takže vy jste tam měli jako zaplaceného Orwella, četli jste si to, ráno jste vstali a najednou jste ho tam neměli. Jo? To je vlastně samozřejmě absolutně problematické. Takže já jsem hodně skáčel, bylo to hodně nesouvislý, doufám, že jste pochopili ty problémy, na které narážím, protože my jsme furt stejný. Teď se teda pojďme podívat, jestli se tohle v dnešní době řeší. Protože ty změny jsou pochopitelně velký, jo? Prostě copyright je nefunkční, DRM je opravdu vynálezem zkázy. Jak jsem říkal, i ta věda je hodně špatně. Ten způsob vzdělávání, jo? Můj oblíbený typický příklad. My máme vydefinovaný v rámcových vzdělávacích plánech, jaké věci mají být ve čtenářském denníku, ale ty knihy nemáme volně přístupný. Opět, jako když mi něco říká, že má dítě přečíst tyhle knihy a já mu je nemůžu automaticky stáhnout do čtečky, tohle je 21. století. To je fakt snad. No, takže teď už k tomu, co se s tím děje, no neděje se s tím nic, víceméně. Ministerstvo vždycky se zaseknou, teoretizují na gigantických projektech, kde mi prostě říkají, my už tady děláme rejstřík uměleckých děl, nebo cokoliv si vymyslíte, tak určitě nám to mají obrovský tlustou pichli zpracovanou o tom, jak to budou dělat, jak to zadají, jak se to další, jak už na to mají ten evropský grant, jak na to budou dělat ty nejlepší lidi a tak dále. A viděl někdy někdo nějaký výsledek? Jo, spoustu výsledků jsme viděli, většinou to byly zcela odrazující věci. Já když jsem tady tak pomlouval ty archeologii, tak já jsem zároveň viděl software, který jim prostě někdo teda dal na to, že by v němi měl něco evidovat. Já se nedivím, já bych se toho softwaru taky ani nevěděl. To je tak příšerně nepoužitelný, že to logicky jiné používat. A dokud děláme takovéhle projekty, tak prostě neumíme ani tyhle elementární věci jako napříč republiku. Já bych dneska očekával, že to umíme napříč světem. Nebo aspoň napříč Evropou, mít jednotně katalogizované věci. Co je dneska na tom těžkýho? Když tady každý může mít Facebook, sdílet fotky, streamovat,
ale my si neumíme tady prostě jednoduše říct, chci si vyhledat veškeré vázy, které jsou v našich muzeích. To neumíme, že jo? To je prostě tragédie. Není to nic složitýho. My se, jako o čem se bavíme, může tam mít 20 fotek, jeden 3D model, jo? Mimochodem, to je taky obrovská zajímavá oblast našeho kulturního dědictví. Nastupují nám 3D modely. Dneska by nebylo problém, aby když má nějaký objekt, tak abych se ho stáhl a vytiskl. Proč ne? No, za prvé bych to asi zabránil ten copyright a za druhý bych ten model musel mít v dané kvalitě. A to je opravdu problematický. Jo, samozřejmě ještě jsem nezmínil, že ty velké projekty těch ministerstv, tak tam se lejou peníze, zatímco pak na ten běžný provoz nejsou. Tak asi byla i většina těch dalších přednášek tady o tom, jak je to všechno podfinancováno. Ale zároveň se prostě lejou peníze na plný důvost. Co pro to potřebujeme? No, tak to je to pochopení trendů, porozumění technické stránce věci a v neposlední řadě začít něco dělat. Jo? Tady vždycky všichni oscilují od toho, neděláme nic, máme super projekt, ale opravdu na to bych udělal univerzální katalog napříč muzeí a podobnými věcmi. Na to nepotřebuji nic složitýho. Stejně jako, dobře, knihovny dneska už mají výměnný katalogy, ale prostě je to marazmus. Jo? Moje kamarádka třeba dělá knihovnu všedý literatury a prostě stále se dohaduje s některými univerzitama o tom, jestli jsou prostě závěreční práce veřejné dílo. Jo? To je takové zoufalství. A prostě o tom, jestli se zveřejňují diplomky. Furt jsou univerzity, které se tomu brání a podobně. A takže namísto toho, aby vlastně v budovkách ministerstvo školství, ministerstvo kultury bylo rádo, že tady furt ještě v tom podfinancování sektoru existuje někdo, kdo to katalogizuje, kdo to zpřístupňuje veřejně, dělá k tomu open data, spoustu věcí jako dobrých se tam odvádí, tak namísto toho prostě ještě existují naše jiné veřejné instituce, které tomu brání. Takhle to vypadá. A proto pak nedigitalizuje. Takhle nějak to v praxi vypadá těch ohromných projektů. Tohle je takový obrázek, když mluvím o úřadech, ale jakoby prostě, když přesně takhle to dělají ty ministerstva, když se jim řekne, chtěl bych si tady katalogizovat něco. Vůbec chtěl bych mít jenom seznam třeba těch muzeí. Jo, napříč různýma vlastníkama, zřizovatelema a tak. Nic takového není. Nebo jako asi existuje nějaký registrační katalog a tak dále, ale já bych chtěl teď veřejný open datový seznam, který teď můžu jít říct, kde na mapě jsou a tak dále, co jejich něčemu takovému se velmi pravděpodobně nedostanu. Tak. Já jsem říkal spoustu nehezkých věcí a tak jsem to tady uvedl, to přece nemůže být tak špatné, že? No, víceméně jiné. Hlavní problém je zase podceňování lidí. Jo, že prostě přesně má se udělat nějaká jednoduchá věc. Řekne si, no tak to je složitý, no, tak si najmu nějakou agenturu tady, která nám zpracuje ten projekt, pokud uděláme projekt, tak to tomu, aby se to svěřilo těm lidem. Ty lidi, kteří tam jsou schopní se třeba na základě toho odpovědu. Odměnili a podobně. Ne, to se neděje, že? Taky další problém je samozřejmě nedostatečná jakoby jednotnost těch organizací. Že existuje mezi těma institucima rivalita. Jo? Takže když už jednou si řeknete, tady je dobrý projekt, tak se vám rozhádají dvě instituce, která z nich to má dělat. Namísto toho, aby to dělali, že ho společně. Protože to prostě souvisí s financováním a protože ty instituce jsou podfinancované, takže když to znamená grant, tak je to jediná možnost, jak si ty instituce můžou přilepšit, což asi všichni víte. A pak je to ten kopírovací monopol, který je opravdový problém v těch digitálních tématech. A opravdu musíme řešit. My jsme vlastně teď
prohráli bitvu za to, že už nemůžete ani kopírovat noty. To je, jo, prostě, když se vám dějou v reálu takovýhle absurdity, už je opravdu ten moment, kdy ten život je za trest a vy jenom řešíte problémy, které vám někdo úplně iluzorně způsobuje, namísto jako, abyste řešili ty reálné problémy, které mají řešení. Protože když vám někdo dá umělou překážku, tak samozřejmě ona má řešení, ale jako když se dostanete za ní, tak je to takové neuspokojivé, že byste vyřešili to, že vám někdo způsobil problém. No, ty reální problémy jsou výzvy, to je zajímavé. Tohle je opravdu ne. Abych tak jeden drobný pokrok tady mám. A to je, že to asi zajímá hlavně archivníky a spol, že máme celoevropské jednotné podepisování, šifrování a tyhle věci. To je asi velmi příjemné, že to funguje napříč celou Evropskou unii a docela rozumně a stabilně, mimochodem taky to má vyřešené identity a tak dále. Nicméně to rozhodně nezachrání ty problémy, kterým jsem říkal. To je jenom infrastruktura, která nám může třeba pomoct s dlouhodobou archivací, ale ve spoustu věcí nám nepomůže. Tak. A přestávce tady byla taková spousta otázek, jak jsem tady krátce říkal, GDPR. Jsou tu ty lidé, které to zajímalo. Ne. Tak já ještě tak pak jsem si tam... A to bylo všechno z mé chaotické prezentace, která se dotkla některých problémů. Bohužel nepřinesla jich řešení, protože to řešení je o té koncepční práce. To je o tom, že to ministerstvo řeklo, pro Boha není tak těžký, pojďme to udělat. Za rok máme základ, všichni v tom fungují, tak to pojďme rozšiřovat, pojďme to zlepšovat. A to je přesně to, co se tu neděje. Tak jo, to je za mě vše. Jsou prostory, já jsem řekl prostor pro dotazy, ale to prostě jenom tři, jo, už nemám moc času, děkuju. Mají možnost to se kontrolovat absolutně tisíce, miliony možná, prostě jako diplom, nejen diplomové práce, tak knižky a tak dále. Akorát, že právě ten systém oni si ochrání. To by byla Masarykova univerzita. Takže máš pravdu, že technicky je to možné, ale prakticky velká zábrana by to mohli prostě jako všichni bojí. Prostě se mít tu možnost prostě jako, jak to systém vajíčka má možnost kontrolovat všude. My nemáme možnost se dívat taky práce, které tam jsou. Jenom odpor. Přesně tak. Tohle je taková hezká ukázka systém na kontrolu nějakých závěrečných prací, které teda vyvíjí veřejná organizace, nedá to k dispozici všech těch zdrojových dat, takže je to pak velmi složité.
další problém, který tenhle systém samozřejmě má, že potřebujete ty zdrojové data, musíte zjistit, čeho by to mělo být plagiát. To znamená všechny ty autorské chráněné díla, tomu musíte mít nějaký formě, nějaký ten korpus. A samozřejmě pak je to nejlepší, žádný stroj tohle není schopný rozhodnout. To znamená, vy můžete zjistit pravděpodobnost toho, že je tam něco špatně, ale nikoli v tom. Což samozřejmě by šlo vylepšovat tak dále, kdyby to otevřeli. Já bych teda ještě doplnil jednu věc, která tam mě prosakovala z toho Ondrova povídání. A mně se líbil ten obrázek toho úřadu a náhořetný technologický enterprise lodi. A jsou tady lidi z knihové, a jsou tady lidi tam vedle byli z galerii, ale jsou tady lidi, kteří dělají v komerční sféře. A já si myslím, že kromě těch blízká se na lepší časy a jedný ukázkový evropský iniciativy EIDASu, takže to hlavní podmínkou je nějaká minimální míra spolupráce. Já pocházím z knihovnického prostředí, studoval jsem knihovnictví, informační vědu, jo, a teď vy sledujete ty mezinárodní iniciativy, ty standardizace popisu, jo, a toho nějakého katalogu těch autorit. Ale je to věc, která opět je specifická pro ten informační sektor, a zatímco v komerční oblasti, jsou to aplikace Facebook, Tinder, Insta, či vy naučíte miliardu lidí, že takhle vypadá příspěvek, takhle vypadá nahraný obrázek, video můžete nahrávat v těch věcech, tak v rámci vlastně praktického života nejsou schopni ani ministerstva, ale ani třeba v rámci jako fungování knihoven se shodnout na nějakém tom minimálním standardu, který vlastně je pro všechny stejný, všichni ho umějí používat a následně ho sdílejí. A ten copyright, o kterém Ondra mluvil, to není jenom copyright nad těma dílama, který obsahují ty systémy nad těma dokumentama, ale nad tím samotným řešením. Takže v momentě, kdy si vyvine něco jiná univerzita, nebo si koupí nějaký úřad, nebo nějaký ministerstvo, nějaký software, tak přece logicky by to mohl být software, který budou používat všechny další ministerstva, který budou řešit agendu mě občana, protože nikdo jiný než občan tam na mě nefiguruje. Takže vlastně ta míra spolupráce, respektive ta nepropojenost, či příležitý rezortismus, nejen ve státní správě, ale vůbec i dodávané řešení na ten trh jsou asi tou největší brzdou, protože evidentně, když je něco pohodlný na používání, a když nám někdo vrazil mobil před co, 20 lety do ruky, tak ono to nic moc neumělo, všichni říkali, že se to nechytne, jo, a najednou už všichni jako FMSky, to bude pro ty bohatý, a najednou prostě to nikomu nepřijde, že používá 10 aplikací v jednom telefonu a všichni je používají. A já si myslím, že ta cesta v tom zjednodušení, v těch otevřených formátech a v té spolupráci deklarovaný, to nesyslení si toho řešení, je asi ta cesta z toho problému do budoucna. Což mi teda jako Piráti a možná i ten Pilotcom tomu trochu ve vašich očích napomáhá, my preferujeme vždycky tu spolupráci nad tou soutěží, protože ve finále vám vždycky někdo příliš uteče, aby vyhrál a celkově nás to zase neposouvá. Tak já doufám, že třeba na základě tady toho našeho setkání lidi, co jste tady se k nám nějakým způsobem nepoliticky, ale třeba pracovně připojíte a nějaký společný věci můžeme klidně nadále pak řešit v rámci kooperace, nikoli v nějaký soutěže. Tak, to je za mě. Kdo ještě chceš něco? Děkuji za doplnění. Vyjádřil si přesně to, co jsem asi neřekl závěrem a je to přesně tak. No a to byla jen poslední věta k dnešnímu Pirate.com, protože tady na té stage končíme, vás ještě nikam nevyháníme, ještě tam je spousta jídla, tak já doufám, že jste si s náma tady tohleto krátký relativně odpoledne užili a rádi se s vámi setkáme třeba nad těma různýma kulatýma slovama o zákonech nebo na nějaký kulturně společenský akci. Děkujeme. Nám řekl tohle z toho, že chceme. Já ty peníze chci nějaký peníze.
Jaroslav Prasil. Jaroslav Prasil. Je to problém. A...